Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní česko-slovenské konferenci pro rodinné podniky, kterou pořádá Asociace malých a středních podniků a živnostníků České republiky společně se Slovenskou asociací malých a středních podniků a živnostníků. Moje jméno je Eva Svobodová, jsem generální ředitelkou a členkou představenstva Asociace malých a středních podniků a živnostníků České republiky a budu vás provázet dnešní konferencí. Akce se koná ve spolupráci našich dvou partnerských asociací a za podpory Rady kvality České republiky, která je vlastně poradním, iniciačním a koordinačním orgánem vlády České republiky, zaměřeným na podporu rozvoje řízení a uplatňování národní politiky kvality v České republice. Naše asociace se věnuje rodinnému podnikání více jak 10 let. Rodinné podnikání má svá specifika a jasné přednosti oproti firmám nerodinným. Nicméně prochází velkou zkouškou, kterou je generační výměna. V porevoluční době nejsou s tímto velmi citlivým a komplikovaným procesem v České republice velké zkušenosti a proto se asociace rozhodla věnovat rodinným firmám zvýšenou pozornost v rámci vlastního interního projektu pod názvem Rodinná firma, což můžete vidět na snímku vlevo v tom modro-zeleném logu. Poslední roky se této agendě věnuje místopředseda představenstva naší asociace pan Libor Musil, kterého v průběhu konference ještě několikrát uvidíte. Poprosím další snímek. Velkou pozornost věnujeme nezávislým průzkumům, které pro asociaci realizují agentury na výzkum trhu. Průzkumy máme už od roku 2013 minimálně jedenkrát ročně mezi rodinnými firmami napříč celou Českou republikou, napříč obory. A z těchto průzkumů vychází jednoznačně, že rodinné firmy jsou stabilnější, jsou transparentnější, v době krize se rodina semkne a vydrží i nepříznivá ekonomická období s menšími ztrátami. I současná covidová krize potvrdila, že rodinné firmy jsou tahouny v krizi a také chtějí investovat. Nesmím zapomenout i to, že jsou velmi opatrné, mají nízké zadlužení a využívají samozřejmě v době krize vlastních úspor, včetně těch rodinných. Poprosím další snímek. Těší nás, že tento projekt Rodinná firma v asociaci dlouhodobě podporují silní komerční partneři, kterými jsou Equabank, společnost Deloitte, Amper Market a nově také Slavia pojišťovna. My jim za to velmi děkujeme, vážíme si toho a díky nim můžeme letos pořádat také už 10. ročník soutěže Equabank Rodinná firma roku, ze které vzejdou noví vítězové, které hrdě představíme na největší akci v roce na Dni podnikatelů České republiky, a to široké veřejnosti a médiím. Těší nás, že hlavním mediálním partnerem letošního ročníku se stala televize CNN Prima News. Když se podíváme na aktivity, které vlastně pořádáme během roku pro rodinné firmy, tak jsou to kulaté stoly rodinných firem, zemědělských farem, živností. Je to setkání nástupníků, právě té nové generace, která má rodinné firmy převzít. Natáčíme podcasty se zajímavými hosty, ale také velmi významná je spolupráce s univerzitní platformou, o které ještě dál budu hovořit. Poprosím další snímek. Důležitá je spolupráce s Ministerstvem průmyslu a obchodu, což je náš stěžejní rezort, který zastřešuje podnikání. Podařilo se nám v květnu 2019 ukotvit vládním usnesením definici o rodinném podnikání. Téměř přesně po roce se nám podařilo i ve velmi složité covidové době tuto definici aktualizovat, protože samozřejmě v praxi se ukázaly některé body, které nebyly úplně ideální. A v té velmi složité covidové době, konkrétně v březnu 2020, jsme odstartovali oficiální registraci rodinného podnikání u Asociace malých a středních podniků. Ta je důležitá v tom, že o tom, jestli firma nebo živnost splňuje nebo nesplňuje definici, nerozhoduje asociace sama. Existuje zde výbor, který je složený ze zástupců jednak Ministerstva průmyslu a obchodu, naší asociace, Hospodářské komory České republiky a Národní rozvojové banky, která každý týden schvaluje nové žadatele. Musím říct, že po roce registrace, to znamená v březnu 2021, jsme měli 500 registrovaných firem, farem, živností. K dnešnímu dni, to je na konci září, máme 717 registrovaných rodinných firem a živností, které mohou díky této registraci čerpat další benefity.
V rámci Ministerstva průmyslu a obchodu jsme rovněž iniciovali založení sekce pro kvalitu v rodinném podnikání a dnešní akce je jednou z jejich stěžejních aktivit v letošním roce. Máme za sebou rovněž první ročník Národní ceny České republiky za kvalitu v rodinném podnikání, kde se utkalo 46 firem. I v letošním roce jsme odstartovali už druhý ročník a opět máme 50 nově přihlášených rodinných firem v tomto dalším ročníku. Jak už jsem zmínila, nezbytnou součástí našich aktivit je spolupráce s akademiky, tedy s univerzitní platformou. Zde vidíte, kdo je její součástí, těmi kmenovými, stěžejními univerzitami a vysokými školami jsou Vysoká škola ekonomická v Praze, Vysoká škola finanční a správní a Technická univerzita v Liberci. Součástí je samozřejmě i vydávání odborných studií, publikací o rodinném podnikání a podobně. Ještě jednou vítejte na dnešní konferenci a dovolte mi předat slovo prezidentovi Slovenské asociace malých a středních podniků a živnostníků panu Vladimíru Sirotkovi. Dobrý deň, zdravím všetkých, ktorí nás sledujú a prajím všetko dobré, najmä rodinným podnikom, pokiaľ sa zapojili a dúfam, že spolu to potiahneme trošku ďalej. No, ďakujem za úvod pani Svobodovej, myslím, že to tak veľmi pekne povedala a z tej našej strany len spresním teda niektoré údaje. Na Slovensku je zhruba 631 tisíc podnikajúcich subjektov, súkromných subjektov, z toho až 324 charakteru fyzickej osoby, živnostníkov, osob samostatne zárobkové činných. Ostatné sú potom teda spoločnosti, väčšinou SROčky. Z nášho prieskumu, ktoré sme robili od roku 2017 do roku 2020 a z toho vlastne tie roky 18, 19, 20 spolu v práci s asociácií malých středních podniků a živnostníků, vychádza, že u nás je to na Slovensku asi 60 a 65% z tohto počtu podnikateľských subjektov, ktoré som uviedol, sú rodinného charakteru. Treba aj to zdôrazniť, že malé stredné podnikanie, ktoré má v sebe veľkú časť týchto percenta rodinné podniky, má až 72% podiel na zamestnanosti na pracovnom trhu. To znamená, že veľmi výrazne zasahuje do ekonomiky vlastne štátu a do zamestnanosti. Ak sa odvolám na citát alebo výrok prvého prezidenta, pána Masaryka, Československej republiky, ktorý povedal, že rodina je základ štátu, tak ja s obľubou dodávam, že aj je to základnou ekonomickou bunkou toho štátu. Čiže my od tej rodiny v podstate by sme mali začať. No, my sme začali s týmto už v roku 1991, vlastne vtedy po transformácii hospodárstva v rámci predstupových projektov FARE prebiehal projekt spolupráce s ILO Ženeva, s Medzinárodnou organizáciou práce Ženeva, kde bola zapojená aj Česká republika, aj my a bola zameraná vlastne na transformáciu a podporu vzniku rodinných podnikov. V tomto projekte u nás vznikli vlastne také prvé brožúry o rodinnom podnikaní, ktoré vydávala asociácia i konkrétne aj moja firma, keďže sme mali vydavateľstvo, kde bolo účtovníctvo jednoduché, podvojné rodinnej firmy, ako založiť rodinnú firmu, sociálne väzby, zamestnávanie a podobne. Takže odvtedy sa tá naša snaha o rodinné podnikanie datuje. No, trošičku to kumulovalo tým, alebo vyústilo to vlastne v návrh zákona o rodinnom podniku v roku 2015, ktorý bol aj predmetom rokovania Národnej rady slovenskej, ale žiaľ teda v druhom čítaní potom už neprešiel. No ale okrem toho sme spracovali v súvislosti s týmto podporu vlastne pre malé podnikanie aj návrh systému rovnej dane 2002 roku, ktorý sa potom 2004 zaviedol. Takisto návrh tzv. 3 v jednom, či zjednodušenie účtovníctva, platenia daní pre rodinné podniky a podobne. Toho je veľa, takže nebudem to celú tú činnosť rozoberať. Ale potom sme sa aktuálne teda sústreďovali už v rámci spoločného projektu. My sme podpísali memorandum, treba povedať, s vtedajším prezidentom vašej asociácie, pánom Havlíčkom. To memorandum stále trvá. A na základe toho sme vlastne vytvorili aj tú definíciu rodinného podniku. U nás tá sa trošku ukotvenie tej rodinej, teda tej definície rodinného podniku zdržalo. Na strane Čiech sa prijala uznesenie vlády už v roku 19 v máji a potom sa novelizovala zase v máji roku 2020. U nás sa trošku tento proces zdržal. Nič menej, podarilo sa teraz
navrhnúť túto definíciu s ústretovou spoluprácou s Ministerstvom práce a sociálnych vecí do zákona 112 z roku 2018 o sociálnej ekonomike. Hovorili sme si, je to definícia rodiny, patrí to do rodinného ministerstva. Je to sociálny prvok, patrí to do sociálneho ministerstva. Takže kuratelu nad tým prevzalo Ministerstvo práce a sociálnych vecí. O tom bude ešte trošku aj pán Šutý hovoriť. A v súčasnosti prebieha pripomienkové konanie k tomuto zákonu. Takže my aj na základe tohto čakáme, že sa to ukotví, teda možno vyšším právnym predpisom priamo v zákone a budeme rozbiehať aj ďalšiu evidenciu. V tom prieskume zatiaľ sa nám ohlásilo ako charakteru len 320 až 350 rodinných podnikov. Samozrejme ich podstatne viacej, ale hovorím, rozbiehame to až po ukotvení tejto definície. Trošku je odlišnosť od partnerov vašich v Čechách tým, že my sme zahrnuli do tejto definície aj rodinné farmy ako zvlášť definované, kde nás vedie práve tá určitá špecifikácia toho rodinného podnikania pri farmách, o tom bude zase hovoriť bližšie pán Karahuta, hej, a kde je to rozdrobenie pôdy, dedičstvo, udržanie a zvýšenie sebestatnosti v potravinách. Takže toto je zhruba zatiaľ to, do akého stavu sme sa dostali a predpokladám, že po prijatí toho zákona ďalej sa rozbehneme a že aj budeme ďalej spolupracovať s takou sympatickou organizáciou, ako je Asociácia malých stredných podnikov a živnostníkov. Já moc děkuji panu prezidentovi Sirotkovi, zdravím jej velmi srdečně na Slovensku a jsem moc ráda, že jsme tuto společnou konferenci připravili. No a podíváme se hned na dalšího hosta, který je součástí toho dnešního programu. Budeme mít nyní dva videomedailonky, kterých si velmi vážíme. Prvním vystupujícím bude Karel Havlíček, místopředseda vlády České republiky, ministr průmyslu a obchodu a ministr dopravy České republiky. A hned po něm vystoupí Milan Krajňák, minister práce, sociálních věcí a rodiny Slovenské republiky. Československá konference o rozvoji rodinných firem. Mám nesmírnou radost, že vás mohu pozdravit alespoň touto formou a mám dvojnásobnou radost, že se rodinné podnikání opět stává středem pozornosti. Snad jsme k tomu i my přispěli v rámci ještě Asociace malých a středních podniků a živnostníků. Když jsem byl součástí, jsme před 10 lety zvedli prapor podpory rodinných firem do ruky a začali jsme tento segment trhu prezentovat, začali jsme mu zajišťovat legislativní podporu, začali jsme zveřejňovat příběhy rodinných firem, podniků, živnostníků a mám z toho dobrý pocit, protože za tu dobu se nám z toho podařilo udělat symbol podnikání a přesvědčili jsme, věřím, většinu podnikatelského prostředí, ale možná i veřejnosti, že to je základ zdravé ekonomiky, že to je to, co nosí a prezentuje lokální produkty, že to je něco, co je základem nejenom podnikání, ale i zaměstnávání v regionech a že tento typ podnikání přežije i doby zlé, což jsme si mimo jiné přesvědčili například v nedávné době. A druhá radost, kterou mám, je proto, že to děláme na československé úrovni. Já jsem vždycky vnímal naše snažení velmi často jako společné, máme společné zájmy a to, že tady můžeme navázat na československou tradici rodinných firm, tak to myslím, že je možná to úplně nejlepší sdělení. Přeji vám, ať se vám všem daří a budu se těšit, že se někdy potkáme i osobně. Vážené dámy, vážení páni, ak sa ktokoľvek z nás ocitne v problémoch, rodina a naši blízki sú tí prví, na ktorých sa obrátime s prosbou o pomoc. Rodičia alebo deti nám pomôžu ako prví a môžeme sa na nich spoľahnúť aj v tých najťažších, najzložitejších situáciách. A to neplatí iba v osobných záležitostiach, ale aj pri rozvoji podnikania. Dokazujú to aj štatistiky,
Podľa nich sú rodinné podniky odolnejšie a stabilnejšie počas kríz a počas krízových rokov a dokážu sa tak postarať aj o slabších či inak znevýhodnených. Je to aj kvôli tomu, že keď niekto má rodinnú firmu, rodinnú farmu, rodinný podnik, tak to nie je len záležitosť čisto obchodnej kalkulácie plus minus prvé červené číslo a radšej konkurs, ale je to aj vec osobná, rodinná, je to vec prestíže, tradície a preto sú rodinné podniky dlhodobo stabilnejšie ako iné podniky aj z hľadiska fungovania ekonomických štruktúr. Nie len na Slovensku a v Česku, ale v celej Európskej únie. Rodina je nielen spoločenská a ľudská jednotka a inštitúcia, ale aj významná ekonomická jednotka spoločnosti. Preto som rád, že práve na konferencii o rodinnom podnikaní môžem uviesť náš zámer jasne definovať rodinné podniky v slovenskom právnom poriadku. Dnes má štát rôzne nástroje na podporu rodín, ktoré sa nachádzajú v zlej životnej situácii. Ale čo tak toto otočiť opačne a umožniť rodinám, aby riešili a predchádzali prípadným ekonomickým problémom niektorých svojich členov alebo ťažkým životným situáciám tak, že by to mohli robiť v rámci svojho podnikania tak, aby ich štát v tom podporil. Preto zakotvením rodinných podnikov do zákona o sociálnej ekonomike chceme docieliť, aby sa rodiny alebo ich príslušníci do takýchto ťažkých životných situácií nikdy nedostali, pretože budú mať nástroje už priamo v rámci svojho podnikania a v rámci ekonomickej činnosti, aby mohli utužovať vzájomné vzťahy nielen ľudské, ekonomické, ale aj sociálne. Je to veľký krok smerom k tomu, aby štát mohol tento segment ekonomiky podporovať cielene a systematicky. Viem, že toto je odborná konferencia a nerad by som sem ťahal politiku, ale chcem veľmi oceniť to, že hnutie, v ktorom pôsobím a za ktoré som ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny, od svojho vzniku považovalo rodinné podniky a rodinné podnikanie za dôležitý pilier a súčasť nielen bežného ekonomického fungovania spoločnosti a Slovenskej republiky, ale aj ako významný sociálny nástroj na stabilizáciu tých rodín a tých ľudí, ktorí jednoducho priebežne potrebujú pomoc. Tak to je, že každý z nás, každá rodina občas potrebuje niektorému svojmu členovi pomôcť a v rodinnom podnikaní na to chceme vytvoriť priestor a aj dostatočné zdroje tak, aby to mohli robiť. Ako som už naznačil, novela zákona o sociálnych podnikoch zadefinuje charakteristické znaky rodinného podniku, umožní ich jednoduchú registráciu a definuje niekoľko základných parametrov, ktoré by mal rodinný podnik spĺňať a aj ako sa má správať, aby potom bolo oprávnené, že bude žiadať o podporu štátu. Chceme napríklad, aby tento typ podnikov aktívne investoval 15% zisku po zdanení na posilnenie vnútorných a vonkajších rodinných vzťahov. Môže ísť o vzdelávanie, môže ísť o pomoc odkázanému členovi rodiny. Na rôzne ďalšie aktivity tak, aby jediným, lebo takto aj je v rodinnom podnikaní, že jediným zmyslom podnikania nie je zisk, ale aj jednoducho pomoc a starostlivosť o rodinu ako takú. A chceme to umožniť, aby to bolo aj právne možné a legitimné. Výhľadovo by sme na podporu týchto podnikov chceli použiť peniaze z Európskej únie z nového rozpočtového obdobia alebo ďalšie štátom financované programy na rozvoj tohto typu podnikania. Tento typ podnikania má ešte jednu výhodu. Rodinné podniky nám môžu pomôcť motivovať šikovných ľudí, aby sa vrátili z cudziny pracovať domov. Aby sa vrátili k tomu, čo možno ich rodičia, starí rodičia dlhú dobu rozvíjali, aby to mohli pokračovať. Ak uvidia, že to má význam, môžu tým pomôcť nielen sebe a svojim rodičom alebo súrodencom, ale môže to byť ten impuls, že takáto možnosť na Slovensku bude, ktorý ich popchne k návratu domov. A musím povedať, že my dnes potrebujeme skúsenosti, inšpirácie tých ľudí, ktorí pobudli nejaký čas vonku, a budeme veľmi radi, keď aj prostredníctvom rodinných podnikov ich budeme vedieť motivovať a zapojiť do toho, aby sa vrátili domov, aby
sa na Slovensku rodilo viac detí, vieme, že máme demografickú krízu. A aby sme tým rodinám vytvorili aj pre tých, ktorí majú skúsenosť zo sveta, sú iniciatívnejší, podnikavejší, aby sa mohli vrátiť a rozviať svoju rodinu aj podnikanie, sklbiť to do jedného a rozviať to na Slovensku. Ako vidíte, v rezorte práce sociálnych vecí a rodiny takmer všetko so všetkým súvisí a jedným krokom môžeme ovplyvniť veľa zdanlivo nesúvisiacich oblastí. Verím však, že podpora rodinných firiem, rodinných fariem, rodinných podnikov je jedným zo zásadných opatrení, ktoré prinesie iba pozitíva, ktoré sa navyše integrálne sklbujú a navzájom posilňujú. Na záver by som chcel poďakovať obidvom partnerským organizáciám, ktoré zastupujú malé stredné podniky živnostníkov na Slovensku aj v Česku, za ich doterajšiu prácu a aj za ich príkladnú spoluprácu, ktorá je založená nielen na odbornom a profesionálnom základe, ale už aj na veľmi dobrých a dlhodobo rozvíjaných ľudských vzťahoch. Želám im aj všetkým rodinným podnikom, aby sa nám spoločne podarilo túto podporu pre rodinné podniky presadiť a uplatniť v praxi. Dalším bodem programu je zhodnocení podpory rodinného podnikání v České republice a na Slovensku. Já jsem velmi ráda, že naše pozvání na konferenci přijali dva významní hosté. Tou první je dáma, je to Silvana Jirotková, náměstkyně ministra průmyslu a obchodu České republiky. Dobrý den, paní Jirotková. Dobrý den a děkuji za pozvání. A milým hostem ze Slovenska je pan Jaroslav Karahuta, předseda výboru pro pôdohospodárstvo a životné prostředí Slovenské republiky. Dobrý den i vám. Dobrý den, prajem a děkuji velmi pěkně za pozvání. My děkujeme, že jste přijali pozvání a hned začneme u paní Jirotkové, paní náměstkyně. Díky, že jste si udělala čas a hned první otázka na vás. Jak byste vlastně zhodnotila podporu rodinných firm ze strany státu za uplynulé dva roky? Tak já si myslím, že se nám společně daří. Není to rozhodně samostatná práce ani na straně státu, ani na straně soukromého sektoru, ale myslím, že ta symbioza, ta spolupráce funguje velmi dobře. Je možné samozřejmě, aby věci se děly rychleji, než se dějí, ale jinak musím zhodnotit velmi stručně, že ta spolupráce funguje, že se nám podařilo podobně jako kolegům na Slovensku už dosáhnout důležitých věcí v oblasti podpory rodinného podnikání. A nejedná se jenom o legislativní ukotvení, nejedná se jenom o to, že zahrnujeme do i legislativního ukotvení a obecně do definice rodinného podnikání praxi, protože nejsme neomylní, víme, že musíme sledovat co nejlépe, co nejvíc pomůže rodinným firmám a tomu přizpůsobovat tu situaci, ale také na straně nástrojů konkrétních finančních či úvěrových, dotačních a tak dále, tak aby rodinné firmy měly nejenom prostředí, ve kterém mohou fungovat, aby měly svou definici, aby měly svoji registraci, což všechno již běží a je nastaveno a my děkujeme za spolupráci právě Asociaci malého středního podnikání, především a samozřejmě i dalším kolegům z řad rodinných firm, že nám pomáhají s tím to nastavit správně, protože rozumíme tomu, že rodinné podnikání je důležité, že to je tradice, o kterou je opřeno to podnikání a že právě tato tradice a rodina, která je nejenom, jak už bylo řečeno, základem státu, ale i tvoří ten základ ekonomiky a dokáže se poprat s jakoukoliv krizí a právě rodinné podniky dokážou velmi dobře udržet tu ekonomiku a udržet i v tíživých dobách ten svůj biznis. Právě kvůli té sounáležitosti. Ale protože tomu nerozumíme dobře, tak jsme rádi za tu zpětnou vazbu a že nám pomáhají definovat to, jak by programy mohly být ještě lépe nastaveny. My jsme začali, řekněme, intenzivněji pracovat s tou myšlenkou podpory rodinného podnikání, tuším v roce 2018, to znamená, je to ty 2-3 roky zpátky, kdy se začalo hovořit o tom, že rodinné firmy nejenom, že jsou důležité, ale že potřebují své ukotvení. A postupem času
ve spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti v České republice. Je to tento vlastně gesční rezort, který byl na začátku příprav definice legislativního ukotvení. Jsme spolupracovali, vytvořila se platforma právě nejenom zástupců státní správy, ale i firem, aby společně bylo co nejlépe ideálně definováno, co je to rodinná firma, abychom si řekli, jakým způsobem nejlépe v legislativě toto ukotvit. Nakonec se nejedná o zákon, zvolili jsme flexibilní způsob, zvolili jsme usnesení vlády, které v roce vlastně 2019 definovalo rodinnou firmu a vytvořilo tak vlastně, nebo zjednodušilo tak podmínky i podpory rodinných firm a vůbec fungování jejich v podnikatelském prostředí. Během doby došlo k jedné technické změně, nyní upravujeme tu definici rodinného podnikání tak, aby ještě lépe sloužila, aby opravdu byla s ohledem na to, co praxe v rodinném podnikání přináší dennodenně. Vedle toho samozřejmě byly připraveny i dotační programy, připraveny úvěrové programy. V této oblasti spolupracuje Českomoravská záruční rozvojová banka, která takto disponuje prostředky speciálně pro rodinné firmy. A je to ještě nad rámec těch programů standardních na podporu malého a středního podnikání, které samozřejmě jsou jak ze zdrojů Evropské unie, standardní operační programy, nebo teď nově z Národního plánu obnovy, kde samozřejmě budou také programy, které budou moct čerpat i rodinné firmy. Nebudou specificky pro ně, ale budou je samozřejmě také moct čerpat, protože jsou v rámci sektoru malého a středního podnikání. Chtěli jsme také klást důraz nejenom na tu legislativní stránku věci, na vznik registru rodinného podnikání, který vlastně dobrovolně mohou firmy rodinného typu využít, zaregistrovat se a mít posvěceno právě také díky spolupráci s asociací malých a středních podniků v České republice. Mít posvěceno opravdu jsou tou rodinnou firmou a mít to jasně potvrzeno. Máme takto registrováno už přes 700 firm. A věnovat i prostředí a věnovat se i kvalitě v rodinném podnikání, pomáhat rodinným firmám, které to samozřejmě nemají jednoduché, musí se soustředit na svůj biznis, na svoje podnikání, tak pomáhat rodinným firmám i v tom, co je tíží, což v této době aktuálně je vlastně přesun generační, převod firem mezi zakladateli na další generaci, který samozřejmě, a to je všude ve světě, to není jenom v České republice, není snadný, ne vždycky ta mladá generace, ať už jsou to děti nebo vnuci, tak nutně chtějí převzít ten biznis. To znamená dát rodinným firmám i jakousi návodku, jakýsi manuál toho, co je možné dělat, když jedna generace odchází a předává, ať už svým potomkům, anebo naopak prodává ten biznis někomu dalšímu, tak jakým způsobem k tomu přistoupit, co si ošetřit, tak i manuál příručka právě takto ve spolupráci vznikl, aby rodinné firmy provedl. Chceme jim pomoct i se zkvalitňováním svých produktů, s tím, aby byli schopni si procesy v rámci rodinných firm lépe nastavit. Zase je to věc, která není úplně tou zásadní pro ně, není to ten biznis, ale víme, a oni samozřejmě také, že efektivita práce, produktivita, ale kvalita těch produktů, kvalita té výroby znamená pro ně do budoucna lepší odbyt. Proto jsme zřídili v rámci národních cen České republiky kategorii kvalita v rodinném podnikání a jsme moc rádi, že vlastně v minulém roce se již přihlásilo 46 firm a letos jich je ještě více, my se těšíme na výsledky a těšíme se, že budeme moct hodnotit kvalitu v rodinném podnikání. Takže abych to shrnula závěrem svého vystoupení, snažíme se přijít konkrétními nástroji, jak v oblasti prostředí, to znamená toho legislativního ukotvení rodinného podnikání v České republice, tak i jakýmisi doprovodnými, řekněme soft úkony či poradou, abychom zjednodušili život podnikatelů v rodinném podnikání, aby se mohli soustředit opravdu více na svůj biznis a na své výsledky, aby měli od nás tedy oporu, protože oni jsou na druhou stranu oporou celé ekonomiky. Děkuji za pozornost.
Paní náměstkyně, moc děkuji, vy jste to pěkně shrnula, nejen tedy, co máme za sebou v té spolupráci, ale jaké jsou i programy a aktivity Ministerstva průmyslu a obchodu a dalších navazujících institucí na podporu vlastně rodinného podnikání. Co se podařilo, co se nepodařilo, jaké jsou plány do budoucna. Takže moc děkuji za to pěkné shrnutí. Ještě s námi samozřejmě zůstáváte a já bych nyní poprosila pana Karahutu, předsedu výboru pro plodohospodářstvo a životné prostředí. Ještě jednou vás tedy vítám. Pane Karahuto, prosím pěkně řekněte nám, jak jsou na tom vlastně rodinné farmy na Slovensku, jaké je legislativní zakotvení rodinného podnikání? Takže ještě raz srdečně pozdravujem z Bratislavy, z Národnej rady Slovenskej republiky. Na úvod k rodinnému podnikaniu je dôležité povedať, v čom je význam rodinného podnikania. A tam je otázka, odpoveď veľmi jednoduchá, že rodina je základom spoločnosti a bez funkčných rodín asi môžeme ťažko očakávať, že bude funkčná celá spoločnosť. Rodinné podnikanie so svojimi ekonomickými a sociálnymi väzbami vytvára podmienky na to, aby spoločnosť plnila nie iba svoju ekonomickú a sociálnu, ale v prípade rodinných fariem aj produkčnú, environmentálnu a klimatickú funkciu. Čo týka Slovenskej republiky, Slovensko je typický vidiecky štát. A pre mňa ako pre poslanca Národnej rady a ako pre človeka, ktorý pochádza z vidieka, je prijatie legislatívy v oblasti rodinného podnikania na vidieku a zakladanie rodinných fariem, by som povedal, prioritou a takou strategickou nevyhnutnosťou preto, aby sme mohli dlhodobo udržať rast a rast životnej úrovne vidieckého obyvateľstva. Pre vidiecké obyvateľstvo znamená rodina, farma, návrat k staročným tradíciám, návrat k strateného vzťahu k pôde, návrat k sebestačnosti vidieku a k sediackej hrdosti, ktorá podobne ako v Čechách aj na Slovensku dokázala svoju životaschopnosť aj napriek ťažkým obdobiam histórie Slovenskej a Českej republiky. Musíme si uvedomiť, že rodinná farma okrem zabezpečenia potravinovej a ekonomickej sebestačnosti rodiny má vážny a dôležitý spoločenský rozmer, pretože rodinná farma, rodinný podnik dokáže vychovať spoľahlivého nástupníka, dokáže zabezpečiť dlhodobú starostlivosť o seniorov, dokáže zabezpečiť udržanie rodinných väzieb a rodinných tradícií, a dokáže zabezpečiť členom rodiny vzdelanie a primeranú starostlivosť. V podmienkach Slovenskej republiky je zakladanie rodinných fariem alebo legislatívy v oblasti rodinného podnikania dôležitým faktorom aj v oblasti strateného vzťahu k pôde a odstránenie dlhodobého trieštenia vlastníckych vzťahov k pôde. Zakladanie rodinných fariem odstránime ďalší problém, ktorý je na Slovensku, a to je dlhodobá udržateľnosť v oblasti kvality a pôdnej úrodnosti. Ale z takého sociálneho alebo spoločenského hľadiska práve rodinné podnikanie nám odstráni aj tú nežiaducú podriadenosť napríklad v manželských vzťahoch, a čo je veľmi dôležité, obnoví stratené vzťahy v rámci rodín. Musíme si uvedomiť, sme v roku 2021, že najlepším nástrojom na udržanie environmentálnej a klimatickej stability štátu v období dnešných prebiehajúcich klimatických zmien je prechod z globálneho poľnohospodárstva na poľnohospodárstvo lokálne. No a najlepším garantom toho, aby vidiek konečne po desiatkách rokov začal plniť svoju nielen produkčnú, ekonomickú, ale spoločenskú, sociálnu, klimatickú a environmentálnu funkciu je lokálna produkcia a správne hospodárenie a nakladanie s pôdou, ktoré nám vie zabezpečiť iba rodinná farma. Preto sme v spolupráci s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny pripravili zákon o zriadení rodinného podniku. U toho bolo ukončené medzirezortné pripomienkové konanie a v rámci tohto zákona sme definovali aj zriadovanie rodinných fariem, kde budú okrem definície schválené aj základné atribúty rodinného podniku alebo rodinnej farmy od ich evidencie cez registráciu a po samotné riadenie týchto podnikov. Na Slovensku, podobne ako v Čechách, máme tisíce poľnohospodárov, ktoré sú blízko dôchodkového veku. A máme spoločný problém, že často títo už dnes seniori nemajú komu odovzdať výsledky svojej práce. Preto rodinná farma a inštitút následníka je jednou z mála
keď nie jedinou cestou k tomu, aby náš vidiek definitívne nestratil svoju tvár. Aby sme na vidieku neprodukovali iba monokultúry, ale aby sme zachovali aj ďalšie formy poľnohospodárstva v oblasti špeciálnej, rastlinnej, špeciálnej živočišnej výroby, aby sme udržali chovateľské a spracovateľské tradície, pretože iba takou formou si zachováme svoju krajinotvorbu a rast nášho vidieka, ktorý bol našimi predkami, či už z domova alebo zo zahraničia, obdivovaný desiatky, možno stovky rokov. Takže toľko asi za mňa. Pane poslanče, ještě bych na vás měla jeden dotaz, protože od kolegů svých slovenských tedy máme informaci, že jsou problémy s převodem majetku na další generaci rodinné firmy. Plánuje se zavedení rodinné rady v rodinných firmách, je důležité vzdělávání nástupníků. Mohli byste to prosím krátce okomentovat? No, čo sa týka postupenia majetku, tak toto je jedna z dôležitých, keď nie možno jedna z najdôležitejších vecí, pretože nemôže to fungovať takto, že majetok rodinnej farmy, ktorá bola budovaná celou rodinou, na ktorej sa podielali všetci členovia rodiny, aby sa potom predávala pod nejakým zdanením, pod nejakými právnymi obštrukciami. Proste jednoducho to nakladanie s tým majetkom, s tou pôdou v prípade rodinných podnikov má prirodzene postupovať ďalej na ďalšie generácie a vlastne vymení sa len nástupníkom, len ten hlavný predstaviteľ tejto rodinného podniku, ale rodina ostáva ďalej. Takže toto by sme chceli vyriešiť takým spôsobom. A čo sa týka vzdelávania, my sme do zákona dali povinnosť vyčleniť 15% zo zisku podniku na dosiahnutie tých spoločenských a sociálnych cieľov v rámci rodiny. To znamená, bude možné priamo z peňazí rodinného podniku financovať vzdelávanie, financovať zdravotnú starostlivosť, ale aj starostlivosť o seniorov, ale možno aj bývalých zamestnancov, ktorí odišli od dôchodkového veku. Takže máme to tak širšie poňaté. Ale hovorím, čo sa týka poľnohospodárstva alebo rodinných fariem, je to previazané nielen na tú ekonomickú, sociálnu, ale aj na tú klimatickú a environmentálnu funkciu tej rodinnej farmy, kde je inú alternatívu, ako zvládnuť dnešné klimatické zmeny, nevidím iba prechod z globálnej na lokálnu produkciu. Děkuji pěkně. Možná se zeptám paní náměstkyně Jirotkové, jestli by chtěla nějak reagovat právě na vystoupení pana doktora Karahuty, jestli je tam něco inspirativního třeba pro nás, pro českou stranu. Určitě je. Určitě se máme co učit od našich slovenských kolegů. Ta poslední zmínka o těch 15% ze zisku podniku je velmi zajímavá. Určitě to stojí za diskuzi i v České republice. Ale mně se především líbilo to, co pan Karahuta říkal o důležitosti rodinných farem a rodinných podniků obecně, protože se to lze určitě vztáhnout i na další odvětví v oblasti klimatických a environmentálních otázek, protože tam je jisté, že ten vztah té rodiny, jako mají sami k sobě mezi sebou, tak i k té půdě, k tomu majetku, je samozřejmě významně silnější, než když to rodinný podnik není. To znamená, že tam určitě, teď budu mluvit za kolegy spíš z Ministerstva zemědělství, tam určitě je budoucnost i v České republice v oblasti zemědělství. Důraz na rodinné firmy, na lokální produkty a zase jsme zpátky i u jiného sektoru, nejenom u zemědělských, i lokální produkty z jiných oblastí samozřejmě budou hrát svou důležitou roli a vidíme to dennodenně, že ta soběstačnost Evropy, soběstačnost České republiky bude potřebná, budeme se muset na ní soustředit. Děkuji. Tak ještě poslední dotaz na pana poslance, pana doktora Karahutu, jestli vy máte, pane doktore, nějaký dotaz nebo komentář k tomu, jak vlastně probíhá podpora rodinného podnikání v České republice nebo cokoliv dalšího souvisejícího, prosím. Čo sa týka rodinného podnikania, tak si myslím, že mám dostatok informácií v oblasti poľnohospodárstva a rodinných fariem, pretože dlhé roky spolupracujem s Asociáciou súkromného zemědělství České republiky. A zúčastňujem sa pravidelne aj na ich vrcholných podujatiach, na valných hromadách, republikových radách a tam si tie skúsenosti a informácie vymieňame. Česká republika je trošku v oblasti rodinných fariem vpredu v tom, že už je vyriešené ten prechod majetku, pokiaľ mám správne informácie. A bola za tých 20 rokov práve existencie tejto asociácie, už boli vybudované také pevnejšie základy pre legislatívne ukotvenie rodinného podnikania. Z druhej strany som rád, že sme našli tú politickú
odvahu a že sme tento zákon o rodinnom podnikaní už dali do medzirezortného konania. Verím tomu, že tento rok bude v Národnej rade aj schválený, čím zase vpredu pred Českou republikou. Čiže my sme nešli na riadenie vlády, ale vyššou právnou formou, čiže sme to ukotvili priamo do zákona. Já vám oběma moc děkuji, jak paní náměstkyni ministra průmyslu a obchodu, paní Silvaně Jirotkové, tak předsedovi výboru pro půdohospodářství a životné prostředí Slovenské republiky, panu Jaroslavu Karahutovi. Oběma děkuji za váš čas, za vaše informace a těším se na další setkání při příležitosti, která se bude vázat k rodinnému podnikání a slovenským kolegům moc držíme palce k tomu zákonu. Díky moc a velmi nasedanou. Jsme u dalšího bodu našeho programu konference, česko-slovenské konference rodinných firem. A tím bodem je diskuze zástupců malých a středních podniků a živnostníků za Českou republiku a za Slovenskou republiku právě na téma rodinného podnikání. Takže vítám tady další dva vystupující. Za českou stranu to bude místopředseda představenstva Asociace malých a středních podniků a živnostníků, pan Libor Musil. Dobrý den, pane Musile. Dobrý den. No a pana prezidenta Slovenské asociace malých a středních podniků a živnostníků už jsme tady měli, takže jich znovu vítám, je to rovněž garant projektu za rodinné podnikání, pan Vladimír Sirotka. Takže pánové, diskuze je otevřená. No, ďakujem veľmi pekne. Je to vlastne na úvod tiež šiesta konferencia, ktorú spolu robíme, lebo vlastne boli tri na Slovensku, dve v tej Prahe veľké, šiesta. Tí sme sa zúčastňovali navzájom, takže ja myslím, že je to fajn a dúfam, že budeme pokračovať aj po týchto našich, po terajšej, v ďalšej tej spolupráci. Som rád, že ťa vidím. Potešení na mojej strane. Tak podľa scenáru to úvodné slovo by som nejako mal povedať. No vlastne z tej spolupráce, ktorú si aj teraz ty naznačil, vychádzalo to, že my sme spracovali v rámci teda tých rokov 2017 až 2020 taký projekt trvalo udržateľného rozvoja rodinného podniku na Slovensku. To v tebe je vtedy celý v tom, že vlastne teda charakter rodinného podniku alebo rodinný podnik ako taký legislatíva naša nepozná. Je má obchodné spoločnosti a podobne. Čiže ten rodinný podnik je niečo, čo v legislatívne ukončené nie je. To sme už hovorili, preto tá definícia. Ale samotné uvedenie toho rodinného podniku s tým jeho vnútorným iným trošičku charakterom a vnútornými väzbami, pokiaľ ho budeme konštituovať, tak sa dotkne viacerých zákonov. Nám vychádzalo viacero zákonov, ja len poviem pre poslucháčov, že hlavne teda je to občiansky zákonník, zákon o rodine, obchodný zákonník, živnostenský zákon, potom sú to tie sociálne zákony o sociálnom a zdravotnom poistení, zákon o dani z príjmu, v tom najmä to transferové oceňovanie, čo bola novela zákona o dani z príjmu, zákon o dani z pridanej hodnoty, zákon o nájme a podnájme nebytových priestorov, práve keď členovia rodiny, čo im deti podnikajú v budove, ktorá je vo vlastníctve rodičov, zákon o bezpečnosti, ochrane zdravia a podobne. Čiže to je vlastne to, čo v tom ďalšom ešte musíme urobiť. No, ja sa len dotknem stručne, lebo nemáme teda veľa času na to, čo sa tam asi predpokladá, alebo k čomu sme prišli. V tom vzniku rodinného podniku sa domnievame, že je potrebné vytvoriť tú rodinnú radu, ktorá vlastne by nahrádzala, parafrázujem, zhromaždenie spoločníkov, napríklad súčasnej SRO, tak aby sme my posunuli tú samosprávu toho podniku do tej rodiny, aby sme zvýšili jej vplyv na rozhodovanie o tom rodinnom podniku, o nástupníctve, o delení majetku a tak ďalej, alebo prevode majetku a podobne. Čiže tá rodinná rada by mala prevziať vo väčšej miere riadiace činnosti toho rodinného podniku. No, potom hovoríme o, bolo to tu trošičku spomenuté pred tým pánom Krahutom, o následníctve a o postupovaní majetku. Dneska je u nás vlastne platí zákon, takže pokiaľ je fyzická osoba, odovzdáva to teda druhej fyzickej osobe, ak treba, zdajme tomu synovi, že to podlieha dane z príjmu. Rozmýšľajú o tom, ako to vyňať z takejto povinnosti. No my hovoríme, pozor, táto otázka vôbec by nemala byť takto postavená. Rodinný majetok je, rodinná firma beží a vlastne sa mení len ten nástupca, len ten predstaviteľ.
Veď aj tie deti, ktoré vlastne preberajú rodinnú firmu, sa napríklad zo svojho zárobku, zo zdanených peňazí podielali na rozvoji toho rodinného podniku, toho otca, čiže na budovaní toho domu a podobne. No tak prečo by teraz z časti tohto mali platiť nejaké dane? Čiže máme zásadu, máme, je to postupovanie majetku, odovzdáva sa, nezdaňuje sa. Samozrejme je tu otázka aj rozdelenia teda toho obchodného majetku rodinej firmy a súkromných majetkov. Takže to je v tomto, v tejto oblasti. Ďalej také, čo by som povedal, závažnejšie aj to, že sme navrhli niečo podobné, čo sa aj u vás už vlastne realizuje určitým spôsobom. To znamená jednou platbou zaplatiť daňové, sociálne, zdravotné odvody a nie rozdeľovať to na členov tej rodiny. Tam môže byť súbiska, ktorá hovorí, akým podielom sa jednotlivý člen rodinného podniku podielal, ale zjednodušenie tej administratívy a daňových povinností tak, aby sa to jedným hlásením pokrylo. Čiže my sme to nazvali živnostenské licencie, inak sme ich spracovali už v roku 2002, neuveriteľné roky, ale dúfam, že sa to tiež v rámci tohto ďalšieho snáď podarí. No čo nás dosť trápi je aj určitá forma, treba zjednodušiť to zamestnávanie v rámci členov rodiny, najmä medzi nám manželmi. Pokiaľ v súčasnosti chcete, aby tá manželka, takto je to možné, zákonník práce už nevylučuje to, že nemôže vzniknúť v zamestnanecký vzťah medzi manželmi, ale pokiaľ to urobíte, tak samozrejme museli by ste urobiť pracovnú zmluvu, kde sú povinnosti, čo robí, kde to robí, čo za to dostáva, povinnosti a tak ďalej. Čiže vznikne medzi nimi pracovná zmluva. No ale tým sa dostane do závislej činnosti tá manželka alebo manžel. A to je v rozpore so zákonom o rodine. Takže my hovoríme áno, ale nemusí vznikať takáto zmluva. Nemali by sme to kodifikovať nejakým právnym aktom, povinnosťami, ktoré môžu byť dohodnuté v rámci teda tej rodinnej rady, ale nie takýmto spôsobom, natvrdo, jak sa povie podľa zákonníka práce. No, my v tomto zamestnávaní sledujeme ešte jednu takú myšlienku, že uvoľniť alebo zlepšiť podmienky zamestnávania a podnikania v tej rodine. Z toho dôvodu, že veľa našich mladých ľudí je vonku. Myslím, že dokonca aj v Čechách je asi 80 000 našich mladých ľudí, ktorí asi nemajú v perspektíve, že by sa chceli vrátiť. No ale my si myslíme, že by sa mali, že sú kvalifikovaní. Ale pokiaľ sa vytvoria tie dobré podmienky v tej rodine, v podnikateľskej rodine, so stabilnými podmienkami, tak aj on sa, hádam, vráti do toho dobrého podnikateľského prostredia. Ten úbytok tých mladých ľudí nakoniec nie len u nás, to asi pociťujete aj v Čechách, že vlastne odchádzajú, to taká tá ekonomická emigrácia. Čiže vytvoriť to zázemie v tej rodine, aby sa on mohol vrátiť. Osobitným prípadom je možno aj rodinné, by som povedal teda, také rodiny podnik a transferové oceňovanie, to je zákon o dani z príjmu. Tou novelou u nás zákona o dani z príjmu sa zaviedlo, že pokiaľ napríklad v jednom dome, ktoré vlastnia rodičia, a je tam voľná garáž alebo nejaký suterén, a dcera povie, ocino, ja chcem robiť kaderníčku, zoberiem si ten suterén, otvorím si kadernícky salón. Prečo nie, dcera moja, je to v našom dome, urob to. No, lenže podľa tohoto zákona o transferovom oceňovaní je potrebné, aby sa spravila, i keď trošku jednoduchá projektová dokumentácia, aby v mieste a čase obvykle bola určená tá cena a tá cena vám musí platiť nájom. No, v rámci rodiny, že? Pričom zase sa podielala na výstavbe toho domu zo svojho platu a podobne. Čiže toto nám robí problémy. Áno, ľudia často nechápu, no prečo, keď otec mi požičia garáž a ja platím dane a všetko mám ešte tomu otcovi za tú spoločnú, je jediný dedič, napríklad, hej, ešte platiť nejaké nájomné. A dokonca, keď mu dáte pôžičku, musí platiť úroky a podobne. Čiže toto chceme zmeniť. S tým súvisí aj, čo už bolo trošku predznamenané pánom Karahutom, aj nástupníctvo. My si myslíme, že to zamestnávanie, keď si vytvoríte podmienky pre nástupníctvo, že ho vzdelávate, že toto by malo byť na účet firmy znižujúcej základ dane. My si to pamätáme, kedy si tzv. Boli to tie podnikové štipendia a podobne, alebo firma vám zaplatila, teda štátny podnik zaplatil to vzdelávanie a vy ste teda uzavreli s nimi zmluvu, teda, že to odpracujete 5 rokov. Toto podľa smernice Európskej únie teraz neplatí, bola by to nutená práca. Ale
v prípade zamestnania v tom rodinom, vy viete, že on tam bude robiť, preto si ho pripravujete. Čiže nemala by tam byť žiadna takáto dohoda a malo by to byť na účet tej firmy, pretože je to nástupníctvo a vzdelávanie. A to nie je len otázka remesiel, že však tie rodinné firmy sú rôzneho charakteru, napríklad lekár, zubný lekár má veľké výdavky na špeciálne kreslo a podobne, musí si vyškoliť toho nástupníctva. Takže tieto náklady by mali byť súčasťou nákladových položiek rodinnej firmy. No, to je tak asi zhruba na úvod toho, čo všetko nás pred sebou čaká. My si myslíme, že tá príprava toho nástupu a hladké odovzdávanie toho nástupníctva bez problémov daní, administratívy a podobne by veľmi pomohla k tej stabilite a udržania toho rodinného podniku. Osobne tie éry proste veľkých korporácií a podobne, áno, sú tu, ale tá, vidieť, čo to spravil aj COVID, hej, a zamával to s tými aj veľkými podnikmi. Nám sa podľa prieskumu, tým by som s nás skončil, ukázalo, že v rámci COVID krízy tá rodina za prvé jednak sa vie zomknúť, lebo sa jej to najviac dotýka a vie sa brániť tomu a aktívne sa prispôsobovať. Na druhej strane je ale veľmi zraniteľná, lebo keď to dopadne na ten predmet činnosti, čo rodina robí, tak sa to dostane celej rodiny. Nie je tam tá diferenciácia väčšinou. Takže treba tomu dávať veľkú pozornosť a práve vytvorením podmienok pre stabilitu tej rodiny a prosperitu, v tom vidíme cieľ vlastne aj ďalšej práce. A zmena tých zákonov. No to nebude jednoduché. Viete, keď niečo nové vymyslíme, však aj vy, aj my, tak viete, koľko ľudí sa okamžite postaví. No, hlavne dôvod je niekedy, že to nenapadlo ich. Ne. Takže proste treba bojovať aj s určitými a vysvetľovať, že to nie je nejaký zásah veľký proste do tej legislatívy, ale vlastne len potvrdenie toho, čo je. Čo to je 100 rokov, 200 rokov, čo tá rodinná firma tu kedysi úplne legálne bola. Tak. Ďakujem, ty to máš opravdu... Ja hodila času. Vladimíre, máš to veľmi dobře srovnaný, ty rozumíš prostě těm věcem daňovým, právním a tak dále, to je velmi dobře. Je tam mnoho inspirace v tom, o čem hovoříš, takže díky za to, inspirace i pro nás. Já bych se možná teďka trošku věnoval k tomu, kde vlastně se dneska to rodinné podnikání v těchto okamžicích nachází. Jsme v roce 2001 na podzim, máme za sebou tu koronavirovou krizi a podle vlastně všech údajů, ke kterým jsem se dostal v současné době, opravdu dochází poměrně k hromadnému, ale opravdu hromadnému výprodeji firem v České republice. On je to dáno vlastně tím a velkou část těch firem, které dneska jsou na prodeji, vedle toho, že samozřejmě se jedná o některé odložené investice, kteří ty investoři měli, nerealizovali po dobu té koronavirové krize, tak velkou část těch firem, která se prodává, jsou právě rodinné firmy. A ten důvod, proč tomu tak je ten, že vlastně tady je velká ještě pořád u vesla těch rodinných firm, nebo u kormidla, abych to lépe řekl, na tom velitelském můstku, je tam ještě pořád ta generace zakladatelů, kteří zakládali rodinné firmy v 90. letech, dneska jsou to chlapy okolo 60 a víc, nebo ještě třeba i míň, ale většinou se nachází opravdu v tomto věku. A ta koronavirová krize, která tady proběhla, byla pro všechny lidi v tom vedení firem samozřejmě velmi náročná. A oni díky tomu, že vlastně nevěděli, jak na ten proces předávání v té minulosti, neřešili ho, říkali si, to bude dobrý, ještě prostě byl tady boom, ještě to pár let potáhnu a ještě nějaký peníze vydělávám, tak přišlo vlastně v tomhle tom věku a v době toho sklonku té kariéry přišel takový šok organizační, finanční, dejme tomu i produktový, ale i společenský, že jsou z toho unavení. A to vlastně vede k tomu, že protože neměli nachystaný vlastně ten proces předávání, tak teďka hledají nějaké rychlé řešení této situace a často se sahají k tomu, že ty firmy prodávají. Takže opravdu dneska rodinné podnikání u nás, ale myslím si, že to bude platit i pro Slovenskou republiku, pokud se na tom takhle zhodneme, Vladimíre, v této debatě, tak je na křižovatce. Je opravdu na historické křižovatce. Vlastně hrozí to, že ten majetek, kteří tyto majitelé od těch 90. let, kdy začínali v podstatě všichni z nuly,
vybudovali majetek. To je díky tomu, že ty rodiny si vlastně odepíraly, že investovali to, co vydělali, všechno investovali do dalšího rozvoje. A ten majetek tady udrželi, neutratili to, ale budovali majetek. Že dneska jsou to firmy, ať už jsou to rodinné živnosti, nebo jsou to malé firmy, střední firmy, ale jsou to i velké firmy. Rodinné firmy u nás i u vás jsou v oblasti těch velkých firm. Tak tenhle ten majetek, který ty vlastně tyto rodiny nastřádali, tak dneska hrozí to, že ten majetek bude rozprodán. Pokud se ten majetek rozprodá v této dekádě, tak vlastně velká část toho bohatství národního, rodinného, jak budeme to jakkoliv nazývat, tak v podstatě zmizne. Můžeme říct, že to třeba koupí další rodinné firmy, k tomu samozřejmě taky dochází. Ale ve většině případů se vlastně k těm prodejům nejvíce uvolní finanční fondy. A ty finanční fondy, jak známo, prostě ty různě přelévají svoje investice, majitelské struktury a tak dále. Takže je docela velkou starostí to, nebo může stát velkou starostí to, že většina tohoto majetku, nebo třeba velká část, skončí v rukou vlastně zahraničního kapitálu. K tomu opravdu může dojít. A bylo by to neuvěřitelná škoda, protože ty peníze za ten prodej těch firem, které dostane vlastně ta další generace, to jsou děti, které zdědí ty finanční prostředky ve většině případů, že jo, tak peníze ještě nikomu, pokud je někdo dostal bez práce, neprospěly. A tu další generaci... Jasně, máme těch případů celou řadu, že jo, a to už se děje. A to vlastně tu další generaci, která svým způsobem byla nachystána k tomu, aby nějak pokračovala v tom podnikání, nicméně nebyl ten proces předávání dotažen z nějakých důvodů, můžeme se o tom ještě pobavit a budeme se o tom bavit během dnešního dne bez pochyby, tak tu generaci to v podstatě zničí. Protože pokud dostane mladý člověk miliony v případě našem korun nebo 100 tisíce eura ve vašem případě, desítky až stovky milionů, což jsou dneska hodnoty, za které se tyto firmy opravdu prodávají, tak to pochopitelně tomu mladému člověku vůbec neprospěje. Takže to je jedna věc, která tam hrozí. A navíc opravdu, jak jsem se už zmínil, přicházíme o generaci, která vyrůstala vedle těch svých rodičů v takovém podnikatelském inkubátoru. Protože bez pochyby ta generace těch zakladatelů, ke které patříš i ty, Vladimíre, tak generace těch zakladatelů to má vydřený. Že jo? Ta prostě pracovala, oni to viděli. Akorát se nepodařil dobře proces, ať už přípravy těch potomků na to převzetí, anebo proces toho převzetí. A proč se to nepodařilo? Ten důvod, proč tomu dochází často, že se to nepodaří, je to, že vlastně nám chybí v této věci vzdělání. My jsme podnikatelé... Ano. Protože jsme vlastně první generace, která předává rodinné firmy na další generaci. Není zatím až na výjimky, a to je i díky naší práci společné, není příliš přístup k nějaké literatuře. I těch příkladů okolo nás, ať už úspěšných nebo neúspěšných, není tolik. Poradci se to teprve učí na té naší generaci, takže se snaží radit, některým to jde lépe, někteří se ještě musí to více přiučit. Prostě ty podmínky pro tuto generaci těch předávajících jsou opravdu velice těžké. A problém v tom procesu předávání je jeden, že tam se nesmí udělat chyba, protože pokud se udělá chyba, tak je to chyba, která vlastně rozmetá nejenom to podnikání samé, nebo může ho velice oslabit, tak i tu rodinu. No a toho se vlastně ty zakladatelé bojí těch důvodů, proč to nepředávají, včetně toho, že neví, jak se zajistit vlastně na to další období. Prostě těch záležitostí, těch technikálí, které tam jsou, které brání tomu, aby se to dobře předalo, je celá řada. A nahradit to bez pochyby může jednak pomocí státu, to znamená tou propagací toho rodinného podnikání, tou publicitou toho rodinného podnikání, to je jedna věc, o které jsem přesvědčený. Potom cílenou pomocí, jak jsi to dobře vyjmenovával i v té oblasti, aby tam nebyly technické zase překážky daňové a tak dále v tom, aby se to převádělo na další generaci. A trošku si má navědomit potom, dobré, k tomu. A budováním vzdělávací sítě. To je naprosto zásadní věc. To znamená, teď ty rodinné firmy opravdu teď v této dekádě potřebují největší pozornost a taky pomoc. To je
To je pro mě teďka v tuto chvíli jako evidentní. Jak pak ty to vidíš, Vladimíre, po této No, navědol si ma prostě na jednu myšlenku a teda se možno dotknem teda štátnych struktur trošku. Tá rodinná firma, presne ako si povedal, ona sa už obáva hlavne v tomto čase, teda tej ekonomickej situácie, ako sa bude vyvíjať a podobne. Ale pozrime sa. Zahraničný investor, podľa mňa veľký, štát podporuje investičnými stimulmi proste príchod veľkých reťazcov, veľkých investorov. To je v poriadku. Hej? A to sú investičné stimuly, podpora zamestnanosti a viacero. Hej? No áno. To je jedna vec. Aký je tá motív? No, zvýšiť zamestnanosť a zabezpečiť zamestnanosť napríklad v tom malo rozvinutom regióne. Ale čo s malým podnikom? Malé podniky a rodinné podniky zamestnávajú 72% práce činného obyvateľstva. Čiže oveľa viac ako títo veľkí zahraniční investori. A má takúto podporu? Nie. Nemá investičné stimuly. Čiže chýba tu cielený, vytvorený fond. Možno by sme sa my, dvaja, teda dve organizácie, mohli spojiť a navrhnúť niečo takéto. Vytvorenie podporného fondu, investičného fondu pre dobré nápady malých firiem, malých podnikov, aby sme udržali to, čo, jak si správne povedal, tú inováciu a toho ducha a motivovali vlastne na to zostať v tom. Ale to chce peniaze. A spočítajme si, koľko peňazí ide zo štátnej podpory na veľké proste firmy, medzinárodné organizácie. Teraz my zlom potrebujeme ich, samozrejme. Ale koľko ide popri tomu na tých domácich menších podnikateľov. A s tým musíme tiež niečo urobiť. Pokud máme ešte čas, ja bych Vladimíra ešte rád v tomto doplnil. Máš naprostou pravdu v tomte. Velmi, velmi, velmi podporuji taky, protože my podle našich průzkumů, které jsme měli, a myslím, že o tom byla řeč, tak vlastně přes 80 firm, rodinných firm v koronavirové krizi a i po ní jsou připraveni investovat. My jsme se dívali zhruba na nějaké odhady a v České republice investuje vlastně, rodinné firmy investují něco okolo 500 miliard ročně. Jo, to jsou vlastně, jsou tahonem toho, té investiční dneska činnosti. A naprosto s tebou souhlasím i v tom, že vlastně ta disproporce v té podpoře investic mezi těmi velkými investory ze zahraničí, kteří vlastně, samozřejmě v některých regionech je to podpora zaměstnanosti, ale v některých regionech to jde proti podnikání, protože jsou i u vás regiony, kde vlastně je nedostatek lidí. A pokud tam přijde vlastně takovýto zahraniční korporát se svojí moutnou HR vlastně jakousi propagandou, tak vysají vlastně ty zaměstnance z těch rodinných firm a malých a středních firm, což se teda hodně týká České republiky. A ještě k tomu podpoře té zaměstnanosti. Takhle se vlastně sází na jednu kartu, pokud se podporuje nějaký velký korporát, který přichází a řekne se, že třeba zaměstná 250-500 lidí v tom regionu. Jenže těch rodinných firm je na Slovensku, my to odhadujeme okolo 300 tisíc, v Čechách 300, okolo 750 tisíc nám to vychází. No. Přesně, a teď si představme, kdyby každá druhá zaměstnala jednoho člověka navíc, co by to udělalo vlastně ze zaměstnaností v těch regionech. To jsou prostě 10 tisíce a 100 tisíce lidí. Pokud se drobně podpoří vlastně každá z těchto firm, že zaměstná jednoho člověka, tak je vlastně nezaměstnanost vyřešená. Ono, vieš, záleží takto. My sme toto pertraktovali aj teraz na vláde, tak sme v rôznych komisiách, vlastne vládnych komisiách pre podporu podnikania a poslaneckých komisiách, hospodársky výbor Národnej rady a podobne. Ale tam narážame vlastne na to, že oni majú teda nejaký program, čo štátnej pomoci, de minimis, podobne, sú tam pravidlá. A vieš, ono, každú tú malú firmu potom oni chápu ako jeden subjekt. No, ale keď oni dajú niekoľko miliónov veľkému subjektu, majú jeden problém, ktorý vyriešia. Pri týchto menších firmách samozrejme by bolo tých projektov a tých žiadostí veľa. No a to je práca, to je administratíva, takže sa im do toho veľmi nechce. Takže aj toto by sa malo zjednodušiť a preto hovorím, nebojme sa povedať štátu, viete čo, zverte to stavovským organizáciám trošku. Zverte to samospráve podnikateľskej. A my si s tým poradíme. My máme kontakty na tie firmy. No, ale štát hovorí, no, ja dávam peniaze, tak na tým musí mať samozrejme dozor až do poslednej faktúry a podobne. Čiže tú administratívu a vlastne
vytvorenie takéhoto fondu a použitia musí byť jednoduché. Viete, máme napríklad poslední, sme mali taký príklad, nové riešenie indukčné ohrevu kovových výkovkov pre strojarinu. Hej. Ja som tiež strojár, ja som si ekonomiu až potom robil druhú v podstate. Takže, a žiadali sme o podporu. Hej. No áno, bolo to nejakých 100 000 eur a podobne, nie veľká čiastka. Ale je to problém, ktorý je treba riešiť s celou tou administratívou ako veľkú podporu. To znamená, že my ale poznáme tie problémy, poznáme tie firmy. Stojí to za úvahu, si ma trošku k tomu inšpiroval, vytvoriť takýto fond pod samosprávou podnikateľskou. Nebáť sa im zveriť to, veď tam je kontrola, sú tam kontrolné mechanizmy a podobne, takže vedeli by sme sa s tým vysporiadať. A možno by to bolo pružnejšie. Pánové, ja vám do toho musím skočiť. Byla by to velmi zajímavá, inspirativní diskuze, ale čekají nás další hosté, takže pro tuto chvíli se s vámi rozloučím, ale ještě se samozřejmě uvidíme v průběhu konference, takže děkuji za vaše vyjádření, za vaše zajímavé nápady, podněty i za tu spolupráci, která běží. A pro tuto chvíli se s vámi rozloučím. Děkuji moc. Dalším velmi zajímavým bodem naší konference je mezinárodní projekt SUFABU. Je to projekt naší asociace malých a středních podniků a živnostníků České republiky, který vám nyní představí projektová manažerka Kristýna Stranarová. Kristýno, dobrý den. Dobrý den. Jak můžete vidět, jde o vlastně hlavní téma nástupnictví v rodinných firmách. Jsem moc ráda, že tento projekt v asociaci realizujeme. Musím se pochlubit, že to je poprvé, kdy asociace je lídrem mezinárodního konzorcia, o čemž nám teďka víc poví Kristýna. Takže Kristýno, prosím vás o prezentaci. Tak děkuji za slovo. Moc mě těší, že vám tady dneska teda můžu tenhle ten mezinárodní projekt představit. Je to totiž taková moje srdeční záležitost, se kterou žiju už v podstatě 3. rokem. Takže ten projekt SUFABU je poměrně velký. Jedná se o projekt, který je realizovaný v rámci programu Erasmus+, vlastně kooperativních partnerství ve vzdělávání dospělých. A my jsme ji začali realizovat v podstatě na podzim roku 2019 a už se blížíme ke konci, takže vám můžu vlastně představit všechny ty výstupy, které jsme v rámci toho projektu vytvořili. Cílem toho projektu bylo vlastně to téma, o kterém tady dnes hovoříme, tedy mezigenerační obměna v rodinných firmách. My jsme se zaměřili především na pomoc při přípravě a plánování toho procesu předání, a to skrze vlastně vzdělávání jak té předávající generace, tak i té nástupnické generace. Součástí toho projektu je primárně výměna zkušeností rodinných firm v Evropě, kde vlastně do toho projektu se nám zapojilo 6 zemí. To konzorcium bylo opravdu různorodé, takže jak vidíte, máme vlastně kromě České republiky v tom projektu zapojenou i Belgii, Itálii, Španělsko, ale i Norsko a Velkou Británii, konkrétně tedy Skotsko. Jednotliví ti partneři se pohybují v té oblasti rodinného vzdělávání. S Itálií je partnerem vlastně taková asociace podnikatelská. Ze Skotska je to naopak akademická sféra, která se zabývá vzděláváním rodinných podnikatelů. V Norsku je to organizace Family Business Norway. Z Belgie potom máme zastřešující organizaci European Family Businesses. A pak ještě 2 partnery z České republiky a Španělska, kteří se věnují vlastně vzdělávání dospělých. Kromě toho se do projektu zapojily i univerzitní platformy, jako je Vysoká škola finanční a správní a Technická univerzita v Liberci z České republiky, ale také Univerzita v Sieně. A tady jenom pro představení, jak vlastně probíhala jednotlivá ta setkání a jak vlastně i ten projekt byl ovlivněn pandemií COVID, takže jsme se velice často setkávali online.
A teď už tedy konkrétně k těm našim výstupům. Ten projekt SUFABU měl za cíl vytvořit vlastně takovou vzdělávací platformu Learning Hub, na kterém rodinní podnikatelé vlastně z celé Evropy mohou nalézt zajímavé materiály, které pomohou připravit na ten proces předání. Ten Learning Hub obsahuje 5 takových základních bloků. Já vám jednotlivé ty bloky představím trošku podrobněji. Začneme tedy tou souhrnnou zprávou. Na začátku projektu jsme se s těmi partnery z jednotlivých zemí domluvili, že by vlastně bylo zajímavé zjistit, jaká je ta výchozí situace v každé té zemi a vytvořit takovou komparaci. A nám se podařilo vytvořit tedy takovou krátkou a strukturovanou krásnou zprávu, kde vlastně zjistíte ty nejdůležitější věci z jednotlivých zemí, jak se ta situace liší, jaká země má třeba definici rodinného podniku, v čem jako Česká republika tedy vedeme v takovým krokem napřed tím, že jsme v roce 2019 ukotvili usnesením vlády tu definici rodinných podniků. Dále tam naleznete zajímavá čísla a statistiky. Já jenom v rychlosti ukážu třeba, jaké jsou procenta rodinných podniků v jednotlivých těch partnerských zemích. Je tedy vidět, že ve všech zúčastněných zemích to rodinné podnikatelství je opravdu důležité a těch rodinných firem je velké, velké množství. Když se podíváme třeba na to Španělsko, kde těch rodinných firem je více než 88%, to už je opravdu velké číslo a ta důležitost rodinných podniků je viditelná. A ta čísla, která se týkají nástupnictví jako takového, už jsou poměrně obtížněji získatelná, jelikož vlastně to rodinné podnikání jako takové, když třeba není definováno, tak potom na něj samostatně nejsou ani sbírána ta data. Nicméně nám se tedy podařilo zjistit taková zajímavá čísla, jako třeba kolik procent rodinných podniků je drženo v jaké generaci, v rukou jaké generace. A v České republice tedy je vidět, že ta první generace je primárním a současným vlastníkem těch rodinných podniků a do té druhé generace se zatím podařilo udělat ten krok jenom 9% firem, které vlastně dokázaly tu rodinnou firmu předat. Ta situace je třeba ale úplně jiná ve Španělsku, kde ta historie rodinných podniků je mnohem delší a ukazují to právě i ta čísla, kde vlastně druhou generací je vlastně už téměř 40% firem a zároveň třetí a další generací už je vlastně 9,2% firem. A dalším blokem toho Learning Hubu jsou takzvané případové studie. To jsou příběhy rodinných firem, které procesem předání již prošly a které se vlastně podělily o ten svůj příběh s námi a vlastně i s vámi. Podařilo se nám získat celkem 37 takovýchto příběhů a to z 11 států, ne tedy jenom z těch zemí, které jsou do projektu zapojeny. A na základě těch příběhů nám se podařilo identifikovat 7 vlastně takových základních témat nebo typů toho předání, jak je možné tu firmu z jedné generace na druhou předat. Do toho projektu bylo zapojeno také 6 českých firm, takže já bych využila tady té chvíle k tomu, abych poděkovala firmám Beznoska, Delphi, Declare, Emco, Likos a Pleva. Moc krát děkujeme. A budeme rádi, když si jejich příběhy předání přečtete. A teďko jenom ve stručnosti k těm jednotlivým typům toho předání, které se nám podařilo identifikovat. Prvním takovým typem je takzvané neplánované předání. Jedná se tedy o předání firmy z generace na generaci, které nebylo čekané. Často je to způsobeno třeba nečekaným úmrtím v rodině nebo nemocí. Takže vlastně to
Ta firma na to není často úplně připravena a příběhy, které se nám podařilo získat, mohou napomoci zjistit, v jakých těch bodech se vlastně ta rodina může připravit, co může vymyslet na nějakou takovouto nečekanou situaci, aby potom ten samotný proces předání byl jednodušší. Takže zde najdete velice zajímavé tipy i vlastně potom třeba sebereflexní otázky od těch rodinných podnikatelů, co oni zpětně hodnotí, že bylo obtížné a co by bylo dobré, kdyby třeba věděli předem. Takže rozhodně tyhle ty příběhy jsou velice zajímavé. Druhým typem toho předání je takzvané výlučné vlastnictví. Jedná se tedy o předání firmy pouze jedné další osobě. Většinou je to tedy jeden potomek, může to být ale třeba i ob generaci z dědečka na vnuka nebo na vnučku. Takže to je další ze způsobů, jak je možné tu rodinnou firmu předat. Třetím takovým typem je potom nástupnictví více sourozenců. Zde tedy dochází vlastně k předání firmy ne jedné osobě, ale dělí se vlastně jak to vlastnictví majetkové, tak třeba i to vedení firmy mezi více dětí. A vlastně tady ty příběhy ukazují, jakým způsobem je možné třeba tu firmu rozdělit nebo předat části, aby to bylo třeba férové pro ty děti a aby zároveň dělali to, co je zajímá. Čtvrtým typem předání může být zahrnutí partnerů do nástupnictví. Nejedná se tedy o nástupnictví jen v rámci té původní rodiny, ale o zahrnutí také manželů, manželek, partnerů a partnerek. Pátým způsobem předání je spolupráce napříč generacemi, kdy vlastně dochází k rozdělení těch zodpovědností napříč více generacemi. Můžou to být třeba až 3 generace, které spolu kooperují a společně vlastně tu firmu vedou. Šestým typem je potom takzvaný syndrom lepivého kolíku, což pochází z anglického termínu sticky button, kdy vlastně ta firma je vlastněna ať už tedy původním majitelem, zakladatelem nebo dalším majitelem, který se nechce vlastně toho vedení firmy vzdát a dochází k takovému násilnému posunutí toho předání až do věku, kdy už je to skoro neúnosné, přináší to poměrně dost problémů a tyhle příběhy opět mohou napomoci k tomu vyhnout se některým těm chybám, které ty rodinné firmy mohou takto dělat. Vlastně pomohou vám připravit se na to, aby to předání bylo plynulé a jednoduché. A tyhle příběhy jsou zároveň obtížně sdílitelné, firmy se jimi úplně nechlubí, takže tady těch příběhů máme trochu méně. A nakonec posledním typem toho předání je odchod. Jedná se tedy o buď o prodej firmy nějaké další firmě, nebo třeba o úplnou likvidaci firmy. Takže o něco, co my se snažíme vlastně bojovat proti, aby se tomu tak nestalo. Ty případové studie jsou v takovém jednoduše strukturovaném formátu, jsou velice barevné, vždycky mají nějaký úvod o tom, jaký ten typ toho předání je, jak je charakterizován a následují teda konkrétní příběhy jednotlivých těch firm ze různých zemí. Najdete tam nějakou identifikaci, jak je ta firma veliká, z jaké je země, v jaké oblasti průmyslu nebo služeb se pohybuje a k tomu nějaké obrázky. A ke konci máme vždycky takové krátké vzdělávací okénko, které vlastně ukazuje ty nejdůležitější body, které si z těch příběhů můžete odnést. A potom návrhy na různé aktivity, které si vlastně sami ty rodinné firmy mohou doma vyzkoušet. Třetím blokem, který na tom Learning Hubu naleznete, jsou takzvané vzdělávací materiály. Ty vycházejí primárně z těch případových studií a zaměřují se vlastně na takové ty třecí body a konflikty, které vlastně mohou nastat a co se o nich můžete dozvědět a jak jim předcházet. Těch vzdělávacích materiálů máme
8 takzvaných modulů zaměřených na 8 různých témat. Já si tedy dovolím je zase rychle představit ve stručnosti. To první téma je proces předání rodinného podniku. Je to tedy takové úvodní téma, jaké existují fáze těch rodinných podniků a jak je možné se na ně připravit, jak je naplánovat. Druhým tématem potom je nástupnictví jako spravedlivý proces. Co to tedy znamená být spravedlivý třeba vůči nástupníkům, jak je možné tu firmu předat tak, aby se neuskutečnil nějaké rodinné konflikty a hádky ohledně toho, kdo co dostane. Třetím tématem jsou role a odpovědnosti, kde se vlastně můžete dozvědět zajímavé věci o tom, jak si rozdělit role mezi jednotlivými členy rodiny a proč je vůbec důležité mít rozdělené odpovědnosti jasně, aby nedocházelo opět k nějakým konfliktům. Čtvrtým tématem, kterému se věnujeme v těch vzdělávacích materiálech, je komunikace v rodinném podnikání. To je téma extrémně důležité a můžete zde najít tipy na to, jak třeba řešit konflikty, jak se konfliktům vyhýbat. V pátém tématu potom řešíme řízení rodinných podniků, tedy způsobech, jak je možné rodinný podnik vést a jaké jsou třeba zajímavé řídící materiály, které mohou pomoci a usnadnit to řízení rodinného podniku. V šestém tématu se věnujeme generačnímu porozumění a životnímu cyklu, což je takové trendy téma, kde se můžete dozvědět o jednotlivých třeba stereotypech a metastereotypech, které se s generacemi váží a jak vlastně předejít tomu, aby tyto stereotypy byly překládány do reality a abychom vlastně umožnili nějaké jednoduché a efektivní prostředí pro spolupráci různých generací. Sedmým tématem je potom rodinné a citové vlastnictví, které se věnuje vlastně tomu, co má ta rodinná firma navíc od ostatních firm. A tedy to je to citové spojení s tou firmou a jak je možné jej umocnit třeba u následujících generací. A nakonec osmým tématem jsou rizika při plánování nástupnictví a generační rizikové profily, kde si můžete vyzkoušet, jak třeba udělat vlastní analýzu rizik, nebo jak třeba vytvořit generační rizikový profil pro nástupníky a zjistit třeba, který z potenciálních nástupníků může být vhodný pro vedení které části firmy. Ty vzdělávací materiály jsou opět velice barevné a jednoduché. Jsou to v podstatě takové první kroky do toho tématu. Jsou vytvořené ve spolupráci s akademickou sférou, nicméně jsou psané velice jednoduchým jazykem a to, co by vás z těch vzdělávacích materiálů potom zajímalo, jsou tam dané odkazy na autory, kde se můžete vlastně o tom dozvědět více. Takže ty materiály vlastně umožňují takový první krok do těch jednotlivých oblastí a ty opravdu největší základy, co je důležité vědět pro plánování toho procesu předání. A čtvrtým z bloků v tom Learning Hubu jsou takzvané sebeevaluační kvízy. Jsou to vlastně krátké kvízy na tom našem webu, kde si můžete vyzkoušet, co jste se naučili, nebo můžete si ho třeba udělat předtím, než si projdete ty vzdělávací materiály. Pak teprve si vyzkoušet ten kvíz a zjistit rozdíl v tom, jestli jste si dozvěděli něco nového a co třeba, na co se potom zaměřit více, kde jsou nějaké mezery. A nakonec posledním tím bodem jsou mikrovzdělávací videa. To jsou krátká videjka na YouTube, která opět jednoduše představují vybraná témata a která jsou vlastně vhodná třeba i pro tu nejmladší generaci, aby zjistila, co je důležité při vedení té firmy a jak se na to třeba připravit.
Ta platforma projektu SUFABu je tedy na webových stránkách sufabu.eu. Budeme velice rádi, když se na ní podíváte. Je v češtině, v angličtině a v dalších 4 jazycích, takže je vlastně opravdu dosahává daleko, abychom se dostali k co největší základně těch rodinných firem. A vy si ji můžete vyzkoušet nejenom tím, že se na ní podíváte, ale i tím, že se zapojíte do našeho pilotního testování, kdy nám vlastně můžete poskytnout zpětnou vazbu, co se vám na těch materiálech líbí, co vám přišlo důležité a zajímavé a co naopak třeba nebylo tak dobře zpracované nebo kde máme nějaké mezery a chtěli byste se dozvědět více. My tu zpětnou vazbu potom analyzujeme a na základě toho můžeme třeba vytvořit další projekty, takže budeme opravdu, opravdu rádi, když se toho pilotního testování s námi zúčastníte. A stačí mi napsat e-mail a já už se vám budu věnovat osobně. Takže to je ode mě k projektu SUFABu. Mockrát děkuji za to, že jsem měla možnost tady ten projekt takhle odprezentovat a doufáme, že se tady dostane k těm správným rukou a k té cílové skupině rodinných podnikatelů, ať už teda v té generaci předávající nebo té nástupnické. Já moc děkuji, Kristýno, za ty zajímavé informace i za to, že se tady takhle pěkně představil celý ten mezinárodní projekt, který je, jak znova opakujete, jak řekla Kristýna, volně dostupný, takže vyzývám všechny zájemce o rodinné podnikání, aby se na ty případové studie evropských rodinných firm podívali. Je to inspirativní, je to velmi zajímavé, takže tady zdarma šíříme velmi, bych řekla, užitečné informace. Kristýno, ještě jednou moc vám děkuju, loučím se s váma pro tento moment a věřím, že to není poslední projekt k rodinnému podnikání, který vlastně v současné době asociace má. Také moc krát děkuji za pozvání a nashledanou. Dostáváme se k dalšímu bodu našeho programu v konferenci, Československé konferenci o rodinném podnikání. A ten bod se jmenuje Stav v ukotvení definice rodinného podniku a rodinné farmy v legislativě Slovenské republiky. Já jsem moc ráda, že tady mám 2 další hosty. Tím novým hostem v dnešní konferenci je pan Ladislav Šutý, poradce ministra práce, sociálních věcí a rodiny Slovenské republiky, pana Milana Krajniaka. Pan Ladislav Šutý, dobrý den. Dobrý den. A nyní předávám slovo moderátorovi pro tento rozhovor, kterým bude pan Vladimír Sirotka, prezident Slovenské asociace malých a středních podniků a živnostníků. Prosím, pane Sirotko. Děkuji. No, pokusit se o moderování po takom perfektnom výkoně paní Svobodové bude asi těžká úloha, ale pojďme do toho. Témou vlastně tohoto vystoupení pana Šutého je, ako sme stvorili definíciu rodinných podnikov a rodinnej farmy a prečo je to ukotvenie v legislatíve Slovenskej republiky. Už sme o tom hovorili v priebehu toho spoločného projektu, ktoré sme robili aj v ČKK, aj u nás pri prieskume rodinných podnikov v rámci toho obdobia 2008, najmä a 2019. Vieme, že bol vyhlásený rok 2018 spoločne za rok rodinného podnikania a vznikol návrh nejakej definície. Táto definícia bola prerokovávaná s ministerstvom hospodárstva, ministerstvom práce a sociálnych vecí a s pomerne veľkým počtom samosprávnych organizácií ako Slovenská obchodná priemyselná komora, živnostenská komora a podobne. Na to sme vytvorili aj spoločnú pracovnú skupinu medzi Slovenskou asociáciou malých a stredných podnikov a živnostníkov nami a ministerstvom práce a sociálnych vecí, kde vlastne také hlavné slovo pri definovaní toho finálneho malo ministerstvo. Z toho dôvodu, ako som aj povedal, že je to otázka rodiny, otázka sociálneho charakteru rodinného podniku a takto logicky patrí aj do kompetencií ministerstva práce a sociálnych vecí. Minister nad tým zobral kuratelu, robí aj záštitu vlastne dnešnej konferencie, tak na úvod len toľko a myslím, že tie ďalšie veci, ktoré sa odohrávali a prípravu tej novely zákona
o sociálnej ekonomike, zákona 112 z 18. roku, uvedie teda človek najpovolanejší a je to priamo poradca ministra pána Krajniaka, ktorý je poverený touto vecou z pohľadu ministerstva. Takže Laco, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem pekne, ďakujem za túto príležitosť. Vítam alebo pozdravujem všetkých, ktorí sa pozerajú. Ja len nadviažem na to, čo hovoril pán Sirotka, z toho pohľadu, že my s pánom ministrom sa touto problematikou a v spolupráci so SAMPOM, Slovenskou asociáciou malých a stredných podnikov a živnostníkov, zaoberáme už asi 4 roky. Bolo nám jasné, že treba začať definíciou rodinného podniku, aby na to mohli nadväzovať ďalšie legislatívne novely alebo úpravy, aby sa mali na čo odvolať, že čoho sa týkajú tie úpravy. Preto sme s týmto začali. Na začiatku sme si povedali nejaké zásady. Tá prvá zásada znela, že tá definícia musí byť v súlade so závermi, tu je napísané Európskej únie, ale tam sú rozličné orgány a organizácie Európskej únie, ktoré k tomu zaujímali rozličné stanoviská. A musím povedať, že tá definícia, ktorú pripravili SAMP a česká verzia, teda asociácia malých a stredných podnikov a živnostníkov Českej republiky, tomu zodpovedá. Preto je tu druhá zásada, tam sa ešte vrátim, pardon, tá jedna vec je, že zatiaľ vieme, že takúto definíciu neevidujeme, že by mal niekto iný ako Česká republika a Malta. Pričom Malta ju má legislatívne, Česká republika ju má uznesením vlády. Tá druhá zásada bola, že chceme čo najväčší súlad s krajinami V4, pretože to vnímame, že V4 je silný politický partner v rámci Európskej únie a máme za to, že treba, aby sme čo najviac boli, sa držali pokope. Čiže len Česká republika má tú definíciu. Hovorili sme, že tá definícia vznikla na základe priamej spolupráce ASAMPČR a SAMP v rámci projektu SAMP. Obsah definície, o ktorom budeme teraz hovoriť o tej definícii, ten obsah je prakticky totožný. Navyše sú tam rodinné farmy. Ale text definície si vyžiadal rozčlenenie, zopakovanie pre rozličné typy podnikov, ako SROčka a akciová spoločnosť. Takže obsahovo je to rovnako, keď sa na to človek díva, zdá sa mu to textovo, že je to ináč, ale je to tak. Z procesného hľadiska sme museli ešte tam dať aj radu rodinného podniku pomocou štatútu rady. Opakujeme, nemusí byť cez notársku zápisnicu. A uviedli sme tam ešte aj navyše takúto vec, že rodinný podnik zosúľaďuje riadiace, obchodné, vlastnícke a rodinné vzťahy spôsobom smerujúcim najmä k udržiavaniu a rozvíjaniu rodinných väzieb a ich vplyvu na rozhodovanie v právomoci podniku, k posilňovaniu rodinných hodnôt a kvality rodinného života a všestranného rozvoja rodinnej hmotnej kultúry a tradície. Splnenie sa preukazuje deklaráciou v tom základnom dokumente, v tom štatúte rady. To je práve tým, že je to na ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny, tak toto zosilnenie sme tam vložili. Tretia zásada bola tak, to som už hovoril, aby sme vytvorili možnosť odvolávať sa v novelách zákonov na túto definíciu s tým, že vlastne v tej prvej fáze uvažujeme o tých 15 oblastiach, o ktorých myslím pán Sirotka hovoril alebo bude hovoriť, kde už prebehol prieskum a spoločenská diskusia po určitý stupeň, a ktorá hovorí, tieto veci treba dostať do zákonov, ale chceli sme to urobiť tak, aby tam bol aj potenciál, keby sa raz v budúcnosti rozhodlo
že rodinný podnik by mohla byť nejaká finančná clearingová platforma medzi entitou štát a entitou rodina. Viete, dnes je všetko len medzi jednotlivcom a štátom. Keby to bolo medzi entitou štát a entitou rodina, pre možnosti podpory rodiny v oblasti sociálnej, zdravotnej, vzdelávacej, dôchodkovej dokonca. Ak to v budúcnosti bude politicky priechodné, ak to vyplynie z nejakých konferencií a potrieb, toto je v rovine brainstormingu, ale tento potenciál sme chceli, aby sme tam mali udržať. Potom sme sa zaoberali tým, že kde v legislatíve to ukotviť. Tak už som spomenul, že ten priestor rodiny sa vlastne nachádza len na ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny. Náš minister dosť silno videl paralelu so sociálnym podnikom a žiadal nás, aby sme to zakomponovali do zákona o sociálnej ekonomike 112/2018, kde ten sociálny podnik je zadefinovaný. Registrovaný sociálny podnik je zadefinovaný. Je to zákon, ktorý umožňuje aj štátnu pomoc týmto podnikom. Je to zákon, ktorý uvažuje o prostredí, alebo zavádza pojem prostredie sociálnej ekonomiky a že tieto podniky pracujú v sociálnej ekonomiky. Kde raz v budúcnosti možno by mohla byť paralela prostredie rodinnej ekonomiky. Kto vie? Takto sme to uvažovali a takto sme to dali. Na základe, ešte ďalší podporný bod bol, že na základe rozhovorov s ministerstvom hospodárstva sme nejakou diskusiou došli k tomu, že iné možnosti sú slabšie. Pretože novela obchodného zákonníka bude pre nás neskoro, až po 23. a to by sme v tomto volebnom období nestihli. Ale my nemáme vôbec problém, keď to raz u nás bude v tom zákone o sociálnej ekonomike, ak sa ministerstvo rozhodne, že oni si to chcú zobrať do obchodného zákonníka, tak nech si to zoberú, v poriadku, budeme len radi. A zákon o malých a stredných podnikoch, tam nám chýbajú veľké rodinné podniky, ktoré aj na Slovensku sú a tým pádom by neboli pokryté. A to, že to chceme dať do legislatívy a nie uznesením vlády, to je už len otázka, že chceme mať nejakú tú vyššiu silu. Takže sme to dali do toho zákona. Vznikla samostatná tretia hlava, ktorá sa nazýva rodinné podniky, kde je táto definícia uvedená. Teraz prebehlo medzirezortné pripomienkové konanie, prinieslo 31 pripomienok, ktorých je množstvo technických, sú tam kompetenčné a politické, musí sa ešte niečo dorokovať a v najbližšej dobe nás čaká rozporové konanie. Extra bonus. Zákon o sociálnej ekonomike ponúkol možnosť okrem definície rodinného podniku, a tu máme zadefinované aj rodinné farmy, zadefinovať aj registrovaný rodinný podnik. Nám išlo hlavne o tento rodinný podnik, ktorý má obsahovo tú definíciu, ako je česká definícia, ktorý by podliehal evidencii, takže by sa žiadalo o evidenciu na formulári Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. To sú len fakticky len údaje o tom samotnom podniku alebo SROčke alebo živnosti, evidenčné číslo, sídlo a takéto veci. Nemusí to evidovať priamo podľa zákona Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Mohla by to evidovať aj externá firma alebo externý subjekt. Jediná vec, čo tam je, že príloha toho štatútu rodiny rodinného podniku. Ten registrovaný rodinný podnik, to je to navyše, s ktorým sme nejako, my sme to viac menej ani nebolo našim prvým plánom, ale ponúklo sa to ako možnosť, tak ten by potom mohol v budúcnosti sa uchádzať o tú štátnu pomoc a mohol by sa uchádzať pre svojich členov rodiny a pre slabších členov rodiny a tak ďalej. Ale práve preto by musel prechádzať prísnejšou registráciou, kde by boli prísnejšie kritéria ako dokazovanie bezúhonnosti
len legálna práca, žiadna nelegálna práca a mal by povinnosť 15% toho svojho zisku reinvestovať do rodiny, respektíve do registrovaného rodinného podniku. Toto nám otvára ďalšie možnosti na diskusiu, či tento registrovaný rodinný podnik budeme zapájať na tú štátnu pomoc, či budeme chcieť ho zapojiť do tej sociálnej do prostredia sociálnej ekonomiky, alebo nie. Potenciál je vytvorený, ale otázka je naozaj, že či to budeme robiť. No a teraz, keď sme po tej definícii, ktorú som takto uviedol, tak čo nás ďalej čaká? Novely zákonov, tak ako ich má SAMP, Slovenská asociácia malých a stredných podnikov a živnostníkov s pánom prezidentom Sirotkom pripravených tých 15 oblastí, to by sme chceli pomaličky postupne naväzovať na tú definíciu, keď to prejde. Čaká nás diskusia o ďalších možnostiach, to sú práve tie veci, o ktorých som hovoril, tie sociálne, zdravotné, dôchodkové a tak ďalej a tak ďalej. A veľmi radi by sme vytvorili národný projekt, ktorý by vytvoril tú diskusnú platformu, možno s nejakými konferenciami, seminármi a tak ďalej. Samozrejme, čo by mal aj časť realizačnú, ale to je to, čo naše ministerstvo vidí ako najbližšiu svoju prácu a povinnosť. Chcel by som poďakovať asociácii malých a stredných podnikov a živnostníku Českej republiky a Slovenskej asociácie malých a stredných podnikov za prácu, za tú pionierskú prácu a prešlapanie chodníka. A chcel by som povedať, že radi by sme a chceme na to nadviazať a možno prešliapať ten chodník aj kúsok ďalej. Ďakujem za pozornosť, to je z našej strany všetko zatiaľ. Tak ja ďakujem ti, ďakujem pánovi inžinierovi Šutému, ďakujem ti, Laci, za perfektné uvedenie tej problematiky. Možno len doplním, pre tých, ktorí teraz to majú znova, tu, že sú teda tie tri stupne, je evidovaný rodinný podnik, registrovaný rodinný podnik a registrovaný sociálny rodinný podnik. A samozrejme, tá evidencia je v podstate dobrovoľná a každý ten rodinný podnik sa potom môže rozhodnúť podľa podmienok, či bude ďalej usilovať ešte aj o tie benefity v rámci sociálneho podniku a podobne. Čiže neznamená to, že on musí do všetkých týchto proste stupňov teda vstúpiť. Je to pekne na sebe po tých troch úrovniach nadväzujúce a ten vstup do toho celý je vlastne dobrovoľný. Takže takto je to pripravené. Fakt je ten, že predpokladali sme alebo predpokladáme, že snáď sa to do konca roka schváli a že nám prejde tento zákon a táto novela a s tou evidenciou by sme potom chceli začať od začiatku budúceho roku. Tu je trošku, ste aj vy v Čechách, ste vpred, tam už tá asociácia vaša tú evidenciu vykonáva, no my by sme radi na to nadviazali teda od začiatku budúceho roku. Zatiaľ to vyzerá tak, že pripravené je to dobre, aj pripomienku návrhu nie sú ani nejako by som povedal, kvôli vecnosti ako nesprávnosti postupu alebo definícii a podobne, sú skôr také kompetenčného charakteru, kde asi ktorý rezort by ktorým spôsobom do toho mal vstupovať. No treba povedať, že to rodinné podnikanie vstupuje do viacich rezortov. Do financií, do práce a sociálnych vecí, do hospodárstva, do spravodlivosti, jej nástupníctvo, parlament, testament versus dedické konanie, podobne, čiže tam sú viacero rezortov zapojených. Je to interdisciplinárny problém. Práve preto je tu návrh tej definície, aby všetko tieto ostatné zákony sa mohli odvolávať, že my tieto naše ustanovenia myslíme na tento rodinný podnik, ktorý je takto definovaný. To je ten začiatok. Áno. Takže áno, výborne, presne je to spresnené. V podstate myslím, že naša otázka
a už k tomu tu nie je ani čo povedať. My sme povedali teda spôsob a podali sme termín, kedy to chceme realizovať. A myslím, že aj v tej ďalšej časti tej realizácie si budeme vymieňať poznatky s partnermi v Čechách a navzájom sa, dá sa povedať, obohacovať. U nás by sa to mohlo týkať, to zopakujem, zhruba 350 tisíc subjektov podnikateľských charakteru rodinného podnikania. Ďakujem, Laci, ešte raz. Všetko dobré. Ďakujem. Dostáváme se k velmi zajímavé části dnešní konference, kterou je diskuze s rodinnými firmami na téma předávání nástupnictví v českých rodinných firmách v praxi. Tuto část bude moderovat Libor Musil, místopředseda představenstva naší asociace, jinak garant projektu Rodinná firma. Dobrý den, pane Musil, ještě jednou. Dobrý den. A jeho velmi milými hosty jsou dva pánové. Jaroslav Smetana, spoluzakladatel firmy Albixon akciová společnost. Dobrý den, pane Smetano. Dobrý den vám, dobrý den. Tak a druhým diskutujícím za rodinné podnikání bude pan Tomáš Kuthan, jednatel společnosti Statek Kuthan SRO. Dobrý den i vám, pane Kuthane. Dobrý den. Takže předávám slovo Liborovi Musilovi, prosím. Ano, děkuji, děkuji. Pánové, oba vás velice srdečně zdravím. Já bych to vzal v pořadí. Dáme přednost mládí, tak jak pan Smetana již ve své firmě učinil před pár měsíci. Takže já bych začal prvně rozhovorem s panem Jaroslavem, ne, s panem Tomášem, správně. Tomáši, váš táta založil firmu v 90. letech, vy se pohybujete v oblasti zemědělství, jste statek, který prostě vyrábí, máte jednak živočišnou, jednak rostlinnou výrobu a vlastně v současné době jste jednatelem v této společnosti, která vlastně dodává tyto produkty. Jak vás táta připravoval po celou dobu vašeho, jak vy jste vnímal přípravu vaši pro tuto funkci, kterou zastáváte? Tak jelikož v podstatě rok na to, co to přebral ten statek, tak já jsem se narodil, tak jsem tam doslova vyrůstal vlastně v tom prostředí a od malička jsem vlastně viděl všechny ty změny. Máme samozřejmě nejenom rostlinnou a živočišnou, máme ještě bioplynovou elektrárnu, takže máme takový komplexní systém, ale celkově vlastně určitě výhoda, že jsem v tom vyrůstal, takže mě postupně za ty roky určitě mohl po maličkých kručcích učit různé ty věci a dneska samozřejmě už prostě to jsou spíš takové ty detaily, co jsou důležité, co ještě je potřeba dopilovat a takové. Tomáši, vy pokračujete, vy jste vlastně už dneska zapojen do řízení té firmy, takže se dá říct, že to předávání ve vašem případě probíhá dobře, což ne vždycky je normální. To je samozřejmě dáno i tím, jak vás vlastně táta k tomu podnikání vedl a přivedl. Pamatujete si třeba v souvislosti s tím podnikáním nějaké, dejme tomu, pozitivní ze svého dětství, kdy jste to začal vnímat, kdy se to vlastně ve vašem vědomí jak otisklo? Pamatujete si nějaké pozitivní nebo eventuálně negativní věmy, které jste vnímal, které třeba rozhodly o tom, jestli se vydáte svojí cestou nebo budete následovat svýho tátu v tom podnikání? Tak samozřejmě, když mě někdy vzal na pole a mohl jsem se projet kombajnem nebo prostě mě ukázal nějakou velkou techniku a naučil mě, jak to ovládat, tak to bylo prostě pro malého kluka zázrak, že jo. Prostě velký stroj a vy si s ním můžete hrát. A to velký pole před váma, že jo? No, přesně tak, tak pole je tam hodně. Naštěstí máme i zahradu, ale v poli, když je bláto, tak si moc nezahrajete. Já teda ještě vlastně nejsem jenom jako jednatel, já jsem ještě jako společník, takže máme to už vlastně rozdělené mezi sebe, že rodiče a já, takže vlastně i v případě, že by se něco stalo, nějaká situace nečekaná, tak jsme připravení konat. Tomáši, váš táta vás připravil právě takhle neformálně a eventuálně i jste formálně studoval nějakou školu. Jaké máte vzdělání? Mám ekonomické vzdělání a samozřejmě prostě různé
vzdělání ještě jako kurzy a podobně, tak jsem taky objel, jo, na bioplynové stanici, tak to jsem musel do Německa na studijní pobyt takovej. A táta, vy máte ekonomické vzdělání, přitom vedete zemědělský podnik, vedle toho, jak se říká, bioplynka ještě. Domlouvali jste se s otcem, jak jste koordinovali třeba zaměření vaší školy, nebo byla ta vaše volba, byla to vaše první volba? Nebyla to moje první volba byla informatika, to si myslím, že mě nebaví, takže jsem to zněl spíš na ten ekonomický směr a v podstatě na řízení podniku. Takže ne takovou všeobecnou, ale spíš užší zaměření a následně, řekněme, ty zemědělské části, tak mám od otce a z firmy, protože často, co se naučíte na škole, tak potom v praxi prostě zjistíte, že nemá šanci fungovat. A vy jste po té škole šel hnedka pracovat k tátovi do podniku, anebo tam byla ještě nějaká jiná pracovní zkušenost? Já jsem během školy pracoval ještě jinde, ale potom po škole, vlastně jsem dodělal školu, tak jsem šel přímo pracovat na statek, ano. Jo, hovořil jste o tom, že jste se byl podívat i na nějakou bioplínku, tak to bylo vlastně v rámci nějaké té adaptace nebo toho vašeho v podstatě pobytu. Ono jako takový v podstatě i řekněme výměrné pobyty se dá říct, protože je dobré vidět různé ty typy systému, on není jenom jeden, ale každý to dělá trochu jinak. Když se dneska podíváte na ten způsob vaší přípravy, už máte něco za sebou i v té firmě a určitě se potýkáte s některými věcmi, možná někdy říkáte, kdybych býval ještě, co byste třeba eventuálně udělal jinak v té přípravě, třeba teoretické nebo praktické v tom období, než jste začal řídit vlastně firmu? No, tak můžu akorát říct, že prostě víc té praxe a možná méně teorie, že přeci jenom prostě fakt se až v tom provozu člověk opravdu naučí, co tam je za rizika, co se opravdu může stát, na co si dát pozor, než když to vidí jenom na papíře. Ale myslím si, jako, že ta cesta k tomu bylo tak trochu takový potřebný zlo, že i když jsem na začátku v 15 vůbec nepřemýšlel, že by jsem takhle skončil, tak nakonec jsem za to rád, ale musel jsem prostě s tím projít. Vy jste mi řekl, že jste takhle skončil, což samozřejmě zní trošku pejorativně, ale je vidět, že jste to myslel v tom dobrým slova smyslu. Myslíte si, že třeba by bylo lepší, kdybyste měl ještě víc praxe někde venku, anebo je dobrý, že jste hned šel tomu tátovi tam pomoct co nejdřív a třeba to utužilo vaše vztahy a jak to vidíte tu věc? Myslím si, že určitě to utužilo ty vztahy, že to určitě dobrý, ale vzhledem k tomu, že té praxe zvnějška nemám tolik, tak nedokážu přímo jako posoudit, jaký by to mělo vliv. Určitě by to mohlo mít dobrý vliv, zase na druhou stranu, pokud bych, řekněme, chytl nějaké špatné zvyky, tak už by bylo potom těžší odnaučit. To hodnocení, jestli máte špatné, dobré zvyky, máte dneska nějakou zpětnou vazbu od táty, jak si vedete, jakým způsobem hodnotíte dneska vlastně váš výkon nebo vaše úspěchy, kterých dosahujete nebo nedosahujete? No, tak samozřejmě prostě pořád se stane, že občas udělám nějakou chybu. Naštěstí tím, že vlastně pořád mám vedle sebe otce, tak si můžu dovolit malou chybu sem a tam, protože je v podstatě, můžu si být jistý, že mi pomůže opravit. Jo, že není to takový, že fakt nesmím šlápnout vedle a ne vždycky mě kontroluje, ale samozřejmě prostě občas víc třeba dělám něco nového, tak to po mně vždy zkontroluje, aby jsem měl i já jistotu, že vlastně jsem to udělal dobře, protože potřebuji tu zpětnou vazbu, že opravdu to dělám správně a nejít jakoby naslepo do toho. Víte, je spousta nástupců, kterým tato zpětná vazba vlastně speciálně od táty, že jo, je tam určitá míra řevnivosti mezi otcem a synem a tak dále. To už je biblický příběh, že jo, ale některým mladým to prostě nevyhovuje.
chtějí, dobře, nech mě učit na těch svých chybách, já to prostě jak zvládnu, já je napravím a tak dále. Na druhou stranu ten táta má problém v tom, že vidí, že ty chyby jsou a on by je neudělal a stojí ta každá chyba, stojí peníze, že jo, a tady se jedná o biznis, to znamená o peníze. Jak vy k tomu přistupujete, jakým způsobem třeba řešíte takový konflikty, které s tátou můžou v tom tak to nastat? Tak je prostě chyba, co by nás stála v té tisíce, tak to je lepší, ať mě ani nenechá udělat. Ale když už udělám prostě řekněme nějakou malou chybu, která ano, může nás prostě řekněme stát pár tisíc korun, tak buď to můžu prostě zaplatit si sám, je to moje chyba, tak kterou si sám můžu. Ale hlavně si myslím, že je důležitý, že když tu chybu udělám, tak potom mě neseře, nevymáchá mi v tom čumák, ale spíš mi jako ukáže, jak jsem to mohl udělat líp, že je to spíš jako ano, udělal jsem chybu, a jak to udělat líp, než udělal jsem chybu a proč je to zlé a co se mohlo stát, jo? Že... Spíš... Jasně, chyby patří mládí. Patří k mládí, že jo, to je jasný, to je naprosto běžný. Máte na to třeba nějaký systém, dejme tomu, kdy spolu hovoříte, odděleně sejdete se jednou týdně, máme s tátou chvilku, kdy mi ten táta řekne, co za ten týden jsem udělal dobře, špatně, anebo eventuálně to necháte prostě běžet tak živelně, chyba přijde, táta řekne tehdy, spíš tak živelně, že když už se stane ta výjimečná chyba, tak prostě ji řešíme potom zpětně, co jsem měl udělat, jak jsem to měl udělat, než že bychom každý týden hledali nějakou tu chybu. Jo. Takže pracujete s tím, že když to přijde, tak si o tom popovídáte. Přesně tak. Táta to řeší hned. Jak máte dneska, prosím vás, Tomáši, jak máte dneska uspořádanou vaši firmu s tátou? Vy jste hovořil o tom, že už jste i s podílníkem, že už jste podílníkem v té společnosti, to znamená, vy s tatínkem jste jednatelé. Myslím, že ve firmě působila předtím i vaše maminka, nebo působí tam ještě, je tam ještě někdo další z rodiny? Ano, to předtím vlastně jakoby ta firma je SROčko, který jsme vlastnili, ale byl přejmenovaný na statek Udhan a udělali jsme vklad části závodu fyzické osoby do SROčka, což byla příprava na to asi 3 roky. A momentálně jsme společníci všichni 3. Rodiče mají každý 45% a já mám 10%. Takže 2 společníci vždy přihlásují toho třetího. Já i otec jsme jednatelé, který mohou samostatně jednat. Máte vlastně, dejme tomu takhle, po té statutární úrovni máte stejné pravomoci, ale máte nějakou vnitřní směrnici, třeba do jaké výše můžete vy uzavírat obchody, nebo eventuálně jednat a pak už to musí táta schválit, anebo prostě jednáte jenom vy a táta je tam jenom jako pojistka, nebo opačně jedná táta, vy jste jako pojistka? Spíš, jakoby, když nějaký obchod, tak je řešíme společně, že pokud je to prostě nějaký větší obchod, tak ho probereme společně a řekneme si, jestli ano nebo ne. A pokud to jsou prostě nějaké menší věci, tak to každý může řešit sám a prostě informuje to druhého. Vy jste, Tomáši, jediný potomek svých rodičů, no máte ještě nějaké svoje? Ne, mám ještě sestru a ta se odstěhovala do Anglie a neplánuje převzít statek. Ta z budoucnosti možná bude jako společník, ale spíše takový jako tichý společník, který akorát existuje. A už jste se o tom bavili třeba s vašimi rodiči, jaká bude úloha vaší sestry při dalším zapojení třeba do toho podnikání nebo eventuálně vlastnictví jenom bez nějakého aktivního zapojení v managementu? Bavili, asi tam bude procentuální vlastnictví, ale co se týče řízení, tak to bude na mě. Tomáši, vám je kolik let teď v současné době? 27. 27 a tátovi? Tátovi je 67. 67. Tak tatínek už má nárok na trošku možná odpočinku. A tak jak plánujete, máte nějaký plán teď v tom dalším, na to další předávání, kdy táta už by opravdu jako řekl, OK, tak už si ty chyby dělají sám a mě už to v podstatě nezajímá, jenom mě zajímá ten výnos třeba roční nebo půlroční. Jsou nějaké plány v této oblasti? Jo, ten plán je jednoduchý. Postupně prostě převádět ty provozní strategické řízení z otce na mě. A v případě potřeby prostě řešit ty jednotlivé části podniku manažersky. Že případně prostě tam ještě někoho dosadit mezi to. A majetek firmy prostě zachovat v držení rodiny. Tam momentálně, jak to máme majetkově rozdělený, tak
nám všem vyhovuje a není v tom jako žádný problém. Vy jste se zmínil, to znamená, počítáte eventuálně s tím, že byste posílili nějaké manažerské uskupení, které by řídilo třeba ten provoz společně s vámi? A my už v podstatě máme, co se týče jakoby manažerského řízení, tak máme už jakoby jednoho člověka na zemědělskou výrobu, jednoho člověka máme na živočišnou výrobu a akorát ta bioplynová stanice, tak to řídíme já a otec. Takže pokud bychom měli ještě někoho přímo na tohle, tak posledně ten podnik už bude potřebovat jenom kontrolu a nebude potřebovat takový ten day-to-day řízení. Takže jasně, vlastně upravujete tu strukturu té společnosti tak, aby to bylo teď nové generace a tak dále. To je poslední otázka. Poslední otázka. Pro každého z té mladé generace je to vlastně převzetí nebo účast na tom podnikání. Na jedné straně, tak jak každá mince má dvě strany, tak na jedné straně příležitost a na druhé straně povinnost. Jak vy to vnímáte? Je to pro vás více příležitostí anebo více povinností, že teda jste se musel, chtěl, eventuálně je to prostě tak, zapojil do toho rodinného podnikání, více příležitost nebo více povinností? Myslím, že se to jako určitě časem měnilo, že na počátku to prostě bylo převážně povinnost, ale čím starší jsem, tím víc to vidím jako příležitost a možnost prostě opravdu jako něčeho dosáhnout, něco tvořit, něčem pokračovat. Výborně, Tome, jste příkladem aktivní prima generace, která přebírá firmy, takže mě moc těšilo, pro tuhle chvíli zůstaňte eventuálně s námi ještě dál. Pozdravujte tátu, ať se vám daří. No, děkuji. Jaroslave, pobavíme se o vašem předávání. Vy jste hovořil, měl krásný článek o vás, vyšel na Seznamu a myslím ještě v dalších médiích. A tam jste hovořil o tom, že rakev nemá kapsy, takže prostě jsem předal film další generaci. Budeme se bavit jenom o tomhle předávání, jinak firma Albigson je známá, velice známá v tom, že dodává bazény, zastřešení a tak dále a samozřejmě dneska už podnikají v dalších oblastech. Je tam holdingové uspořádání, které funguje a vy jste prostě jednoho dne provedl takovou věc, že jste v své rodině, a to je velice zajímavé, to mě teda opravdu nenapadlo takhle to udělat, donesl ukázat svoji závěť a zároveň jste napsal závěti i jejich. Jak k tomu došlo, prosím vás, k tomuhle? A to byl vlastně takový, jste v tom rozhovoru, který jsem četl, tak jste říkal, že to byl vlastně začátek toho procesu předávání. Byl to ten začátek, ale nebyl to samozřejmě konec, protože ta věc je v procesu, je to nějaký proces, není to jeden okamžik, že by člověk jakoby usnul prsty a měl by to hotovo takový tím jedním podpisem, jak to tak někdy člověk vídá v nějakých romantických filmech podivného charakteru a úrovně, protože to podnikání je komplexní záležitost, která se týká nejenom osoby spoluzakladatele nebo managementu, ale i té rodiny, pracovníků, spolupracovníků a tak dál. A já jsem asi před 8 lety se nechal inspirovat příběhem pana Tomáše Bati, kterého já osobně obdivuju, nechci se s ním vůbec srovnávat, protože to je samozřejmě neporovnatelné, ten jeho úspěch fenomenální a ten jeho přesah historický a tak dál, ale nemohl jsem si nevšimnout nebo nezaznamenat, tak jako všichni, že on zemřel v 56 letech, což byl věk, ke kterému jsem se blížil, dneska už je mi 58, a zemřel tragicky, a takže to mě vedlo k tomu, těm úvahám o tom, jakém si konci každého z nás, i mě samotného, a k tomu, abych se začal jaksi orientovat na tu poslední fázi svého života, kdy člověk by si ty věci měl uspořádat, srovnat a pokud má co předat, tak by to neměl předat v chaosu, ale měl by to předat tak, aby to té nastupující generaci posloužilo a aby to třeba konec nevedlo k nějakým problémům, nepříjemnostem nebo dokonce k rozkolu v rodině, což i takové příběhy jsou samozřejmě bohužel známy. Takže my jsme to... Ano, to říkáte velice dobře. A vlastně ten začátek někde byl, tam byl teda s těmi závětmi. A máte, vy postupujete podle nějakého plánu, který jste si s tou rodinou vlastně vytvořili. Já jenom doplním, že máte 4 děti,
a vlastně spolu podnikáte i s bratrem. To znamená, máte vy nějaký plán tohoto procesu předávání, váš bratr má taky nějaký potomky? Jak to probíhá? Nebo jedete prostě step by step a uvidíme, co bude dál? Máme na to plán, samozřejmě. Ta nešikovnost, moje nešikovnost s těmi závěťmi na počátku toho procesu, tak byla skutečně nešikovností, ale v podstatě ty věci nastartovala, takže došlo k jakési iniciaci něčeho, co je nezbytné v životě každého, kdo se chce zachovat zodpovědně a komu záleží na těch jeho potomcích a na těch jeho pokračovatelích, jak doufám teda. A poté, co jsem provedl tenhle nešikovný úkon, kdy dneska ty závěti samozřejmě už vypadají úplně jinak, než tak, jak jsem je kdysi přinesl, protože jsem si uvědomil, že těmi závětmi to v podstatě ani nekončí, ani vlastně možná začíná, ale ten proces je komplexnější, patří do toho mnoho a mnoho dalších věcí. A na základě toho, když jsem o tom začal přemýšlet v různých dalších souvislostech, tak jsme oslovili našeho aktuálního kouče, kterého máme, Davida, a ten se nám věnuje, je to jeho profese, je to jeho biznis, je to jeho role v tom procesu a ten nás tím procesem vede a ten nás v tom procesu takzvaně koučuje a spolupracujeme s ním už v podstatě přes 2 roky. Proč jste zvolili tuto? Protože spousta firm touto cestou nechce, aby prostě ten kouč viděl do těch rodinných vztahů a v podstatě si pustíte cizího člověka, dá se říct k jídelnímu stolu taky, že jo, vedle toho biznisového. Tak proč jste zvolili právě toho kouče? Proč tam máte nějakého media člověka, který to moderuje, tu vaši debatu? Moderuje, řídí, vede, je i tím mediátorem samozřejmě. Jsou chvíle nebo jsou setkání, která si řídíme sami a kde on se nezúčastňuje úmyslně, vědomně, aby nás taky nechal trošku vydechnout si od jeho profesní přítomnosti, protože ta věc má nějaký emoční charakter a tak dál. A proč jsme si ho nechali jaksi nakouknout pod rodinu a firmní pokličku, tak ten důvod je ta profesionalita, kterou on pro nás v tom procesu představuje. A tak jako si najmete právníka na to, aby za vás vyřešil nějaké právnické věci, lékaře, aby vám vyřešil nějaké zdravotní problémy a architekta, aby vám pomohl s nějakou stavbou, tak i toto je jakási stavba, jakási konstrukce, která je potřeba vyřešit a kde je potřeba postupovat podle nějakých kritérií a plánů. A samozřejmě chovat se efektivně a postupovat efektivně, aby ty chyby v tom procesu se eliminovaly. Takže on ty zkušenosti má z jiných firm, z jiných rodin a my jsme ty zkušenosti využili a využíváme. Nelituju toho. A konec konců, kdybychom nenechali pod ty pomyslné pokličky nahlédnout jeho, tak by tam mohli v budoucnu nahlížet jiní, třeba právníci jednotlivých členů rodiny nebo notáři a podobně. Tomu se prostě nevyhnete, jestliže předáváte něco, co má nějakou strukturu a co je rozsáhlé, poměrně složité, objemné a tak dál a je tam víc lidí, tak těžko to uděláte prostě někde prostě u stolu jedním podpisem. To prostě. Jaroslave, ano, výborně, děkuju. Vy jste v jednom hovoru, nebo v tom rozhovoru, o kterém hovořím, tak jste prohlásil sebe za Čingischána. A já se k tomu hnedka vrátím. Vlastně tím odchodem, vy jste odešel z té exekutivy, vy v podstatě už dneska ve firmě, a teď se nezlobte, nic neznamenáte, jako po té profesní stránce, kromě toho, že tam teda něco děláte na vývojem oddělení. A teď to vemte s velkou nadsázkou, to, co jsem samozřejmě řekl, protože ta vaše autorita zakotvená, tak tam je. Nicméně právě tohle z toho, toto brání spoustě zakladatelů, kteří jsou dneska ve věku ještě větším nebo delším než jste vy, odejít z té firmy. Vy jste tu odvahu měl a ta odvaha spočívá v tom, že jste přišel o moc. Vy jste přišel o moc ve smyslu jako vládnout. Moc je nakažlivá věc, je příjemná, je komfortní a někdy samozřejmě nese i nějaké věci, které na těch člověk musí přemýšlet. Nechybí vám toto všechno? Jak jste se s tím vypořádal? Tak moc je taky nebezpečná, že jo?
příliš moc je nebezpečí pro vás i pro okolí. A v určitém okamžiku, kdy ta firma jaksi přeroste ten potenciál toho vašeho snažení nebo té vaší osobnosti, autority nebo toho vašeho prostě pomyslného stínu, tak v tom okamžiku prostě se o tu moc, o to řízení musíte rozdělit a musíte ho sdílet nejlépe s profesionály. A já přiznávám, že jsem se dopouštěl řady chyb a pak, když vlastně došlo k tomu mému jaksi procitnutí v tom smyslu, že říká, vždyť já už tady mám i dospělé děti a vždyť všichni jsme smrtelní a všichni jezdíme autem a tak dál, co bych jim vlastně předával, v jakém pořádku nebo nepořádku, jestli by pak vůbec někde za mnou v těch skříních našli nějaký vzkaz, jak to má být, jak to mají dělat a tak dál, tak upřímně řečeno jsem se z toho trochu i vyděsil, protože samozřejmě každý má nějaký svůj systém, ve kterém se vyzná, ale když pak ten systém má převzít někdo, kdo do něj nebyl uveden, tak může vzniknout velký problém. Znovu budu citovat našeho kauče Davida, který říká, připomíná to asi těm svým klientům, nám už nemusí. Na předání není nikdy dosti brzy. Takže já jsem rád, že jsem se toho zhostil v nějakém zralém a zdravém věku a kdy můžu se spolu podílet a spolu doprovázet tu novou generaci v tom nastavování a řízení spíš těch procesů a věcí a té struktury a jakési strategie toho, jak ta firma má vypadat do budoucna, než toho vlastního denního řízení, které je svěřeno managementu. Ano, je to asi zhruba 3 roky, kdy jste vlastně tento krok nějak učinil, je to tak, že? Ano, ano. 3 roky. A teď před 3 lety a vlastně tím, vy jste opravdu předali vlastnictví té firmy a teď řešíte, dořešujete nějak i řízení té firmy za pomoci profesionální manažerského týmu, ale tím jste taky přišel o přístup vlastně k penězům. Nebo mohl přijít o přístup k penězům. Vlastně ta firma funguje a pořád tam něco přibývá, nebo více či méně přibývá, ale přece jenom je přístup k nějakému cash a teď máte nějaké svoje potřeby, ještě jste ve věku docela dobrým, ve stejným jak já, že výborným. A jak teďka vlastně dál to bude finančně, jak to budete řešit dál finančně? Máte teda dostatek prostředků, nelitujete náhodou za ty 3 roky, že jste si ještě třeba víc peněz nedal bokem na to svoje v úvozovkách a teď úplně parodie dožití, že jo? Tak jak to vidíte po této stránce? To je taky někdy velká překážka tomu, aby odešel zakladatel. To souvisí s tou vaší první otázkou, na kterou já si uvědomuji, že jsem vlastně neodpověděl úplně zcela s tím Čingis Khanem, kde já jsem skutečně byl hlavním vládcem, v podstatě jediným vládcem v té firmě, co se týče nějakého si výkonu a směřování a strategie, taktiky a i nejrůznějších rolí. Udělal jsem za sebe v podstatě i instituci, protože jsem byl předseda představenstva, ředitel a šéf technického vývoje a něco všechno. Takže tohle období toho jediného a vládce, a který ovládá úplně všechno, tak to jsem si užil do sytosti a teď si naopak užívám tu novou roli, kdy můžu pozorovat ty ostatní a je mi, samozřejmě přiznávám to potěšením a jaksi naplněním jakési mého ega, že čas od času za mnou někteří pracovníci, spolupracovníci přijdou se žádostí o radu nebo o nějaký názor. A to, zda se jim potom řídí nebo neřídí, zda ten názor najde nějaké si uplatnění, tak to samozřejmě záleží na nich. Já své názory, své vize neprotlačuju, maximálně je, jak si dávám k dispozici a tak dál. A co se týče těch prostředků, tak já se považuji za zajištěného člověka a předtím podnikal jsem 30 let a mám samozřejmě mzdu, jsem zaměstnanec společnosti Albixon na vývojovém úseku, ten vývoj já jsem vždycky dělal a bavilo mě to opravdu a baví mě to i teď. Nechci tady vypočítávat užité průmyslové vzory a patenty a tak dál, kde jsem nějakým autorem nebo spoluautorem, takže každá lidská jaksi
potřeba v tom životě by měla dostat jaksi prostor k naplnění a mně se teď podařilo naplnit si tu roli toho novátora, protože vždycky jsem ji dělal jako přitruženou výrobu, teď si ji věnuju jaksi soustředěně. Já ji využívám. Výborně. Ještě se k tomu dostaneme. Mám takovou záludnou otázku potom zápětím na vás, ale strach? Strach z toho, že třeba vaše rodina, vaši potomci neuspějí, že firma bude chřadnout, půjde dolů. Jak se s tímhle vypořádáváte, eventuálně jaké na to máte nástroje? Tak mě trošku mrzí, že ten dnešek je jaksi, ta dnešní doba je taková jakoby očištěná od těch základních jaksi půdů toho pravého kapitalismu, kdy si myslím, že ty dva hlavní půdy jsou strach, jak říkáte správně, a chamtivost. Kdo tvrdí, že není chamtivý, tak si myslím, že dlouhodobě je to neudržitelná jaksi vlastnost, nebo je potlačovaná vlastnost, protože ta chamtivost do toho podnikání patří. To si přiznejme, jsme podnikatelé a můžeme některé věci lakovat na růžovo, ale tady to prostě takhle funguje a proto samozřejmě ta chamtivost je jakousi hnací silou té aktivity těch lidí a potom potažmo i pokroku mají jsou potom nakonec prospěch všichni. A ten strach je odvrácenou stranu té chamtivosti, protože když v rámci chamtivosti, co si provedu, podniknu, rozhodnu a tak dál, tak pak se samozřejmě bojím, jestli ty věci skutečně jsem provedl a rozhodl správně a tak dále. Takže ano, samozřejmě je tady jistá obava, strachem bych to nenazval. A to proto, protože ten management, který tu firmu řídí a vede, tak si vede velmi dobře, opravdu velmi, velmi dobře. Teď to takhle zaťukám, protože mají nádherné výsledky, EBITDA roste, majetek firmy roste, pozice na trzích a jaksi značka roste. Takže já se ani nemyslím, že bych to dělal lépe než oni. Naopak jsem přesvědčen o tom, že už bych to nedokázal dělat tak dobře, jako to dělají oni. Už bych to nedokázal a netlačím se jim tam. Byl bych sám proti sobě a proti rodině a proti veškerým smysluplným principům, kdybych jim do toho zasahoval. Takže obava tady je, ale je to spíš obava tu budoucnost, aby to tak, jak to je dnes, bylo takzvaně jaksi navždy. A aby ta udržitelnost, kterou máme ve vizi, tak tam byla přítomná. Takže obava je na místě, ale žijeme v reálném světě a ta obava je na místě u každého z nás, u každého podnikání a konání, které nás doprovází. Díky. My už musíme končit, protože nás tlačí čas, ale na povídání by bylo ještě spousta. Taky se těším, že se potkáme konečně osobně. Už jsme na podobně. Napodobně. A moje poslední otázka, opravdu poslední, a prosím takovou jednoduchou odpověď, byť by možná se dala rozvést. Jak vypadá váš super týden v takovém tom podnikatelském důchodu? Nejsem ještě v důchodu jako takovém, ale v podnikatelském ano. Já jsem myslivec, takže si užívám lesa, psů, užívám si sportovního vozu, užívám si golfu, přátel, rodiny, mám 4 děti, jsem dědeček, takže tyhle věci jsem si dal na první místo ve svém životě a ty ostatní pracovně podnikatelské věci jsou upozaděny. Prostě jinými slovy, ať se starají mladí a mládí vpřed, staří na svá místa, takže já své místo dneska jsem si našel a ten život si užívám. Děkuju. Pánové, velký dík za vaše inspirativní výpovědi. Děkuji, že jste s náma byli a ať se vám oběma daří v těch vašich nových vlastně rolích. Děkuji a držím Tomášovi palce. Děkuji moc. Nyní následuje v programu bod, který se věnuje vzdělávání a nástupnictví v rodinných podnicích ve Slovenské republice, v průmyslu a také v řemesle. A já jsem moc ráda, že opět tady budu mít kolegu moderátora, který se ujme slova, kterým je nikdo jiný než prezident Slovenské asociace malých a středních podniků a živnostníků, pan Vladimír Sirotka. Dobrý den. Dobrý den všetkým. A máme tady dva nové hosty, takže začnu dámou, kterou je paní Andrea Panšulovně,
Je to rodinná farma a zároveň je paní Andrea předsednička Slovenského svazu agropodnikatelů a rodiny Farien. Dobrý den. Dobrý den. A vítám ještě dalšího hosta, kterým je pan Josef Jasenák. Je to rodinný podnik, člen prezídia Slovenské asociace malých a středních podniků a živnostníků a zároveň předseda cechu zváračských odborníků. Takže dobrý den i vám. Pane. Tak a prosím, předávám slovo panu Sirotkovi a může se ujmout slova a moderovat. Prosím. Tak děkuji, paní Eva. Představili jste výborně obi dvoch. Máme tu teda vlastně také pekné zosúladenie tých rodinných podnikov a rodinných fariem, lebo pani Panšulovi je vlastne z tej polohy agrárnej, z tých rodinných firiem a pani Jasenák je zase z tej polohy strojariny a techniky, tradičné strojárstvo, ktoré je na Slovensku kedy malo veľké zastúpenie a dneska sa už tak rozdrobilo skôr do tých malých rodinných firiem. Takže ja vás vítam obi dvoch, áno, a začneme vlastne s takým určitým moderovaním, a budem sa niečo pýtať. Nakoniec vedeli ste asi zhruba, čo nás čaká, takže poďme hneď in media res. Pani Andrea, ako to vyzerá vlastne a máte skúsenosti aj zo zahraničia s tými rodinnými farmami na Slovensku kontra v Európskej únii? Tak rodinné farmy na Slovensku to majú malinko možno ťažšie, pretože jednak je to otázka tradície, hej? V zahraničí ten nejaký spôsobom vývoj nebol ničím prerušený, plynul tie desiatky, možno aj stovky rokov, kdežto tu v podstate nechcem sa vyhovárať na minulý režim, pretože ten priniesol zase iné veci a nehovorím, že všetko bolo zlé, ale určitým spôsobom túto tradíciu prerušil. To znamená, tu sa toto začalo ako keby budovať znova, v podstate aj my ako rodinní podnikatelia, rodinní farmári sa začali vrácať naspäť ku svojim koreňom. A spomínali sme si na to, čo nám rozprávali naši starí rodičia, o tom, ako oni hospodárili, akým spôsobom to fungovalo. A v podstate vytvorili sme si nejakú takú akoby predstavu o tom, ako by sme to asi chceli robiť inak, keďže sme videli, aká je situácia v tomto našom slovenskom poľnohospodárstve. A ako by sme možno, že mohli pomôcť, by som povedala, oživiť túto tradíciu a vrátiť, by som povedala, spoločenský statut týmto ľuďom späť. No ďakujem. No po tej transformácii hospodárstva, ktoré vlastne prebiehalo od roku 90 a hlavne v tých začiatkoch, tam sa veľmi prejavilo to, že niektoré tie poľnohospodárske družstva, by som povedal, väčšie konglomerácie zanikali, došlo k prerozdeľovaniu a podobne a nakoniec aj znížila sa tá produkcia potravín a v poľnohospodárstve a Slovensko sa stalo čiastočne závislí na dovoze. Predtým sme boli v niektorých komoditách sebestační. Ako na to zareagovali, alebo ako to vidíte z polohy tých súkromných rodinných fariem? Tak v podstate tie družstva ako také, spôsob, aké fungovali, nemôžem povedať, že by to bolo úplne zlé, pretože bolo to nejakým spôsobom centrálne riadené hospodárstvo, ktoré skutočne zabezpečovalo obživu obyvateľstva v plnej miere. Hej, v tých predchádzajúcich rokoch, pred tým 90. rokom, my sme boli nielen sebestačných potravinách, ale boli sme viac menej vývozcom potravín. Takže a kvalitných potravín, musím povedať. To znamená, malo to určitý zmysel, ale rozpad tohto znamenal, že tieto už, aj keď nie úplne tradičné, ale v podstate nie zlé spôsoby hospodárenia alebo väzby boli rozbité. To znamená, pôda sa dostala otázka potom komu do rúk. To znamená, že to základný výrobný prostriedok v tomto segmente, to znamená, kto v podstate má pôdu, má v rukách obhospodarovanie na nej. To znamená, pôda prešla do rúk v rámci reštitúcií aj bývalým vlastníkom, ktorí potom niektorí mali aj snahu na nej opäť začať hospodáriť. Keď sa im to nepodarilo, tak vlastne prenajímali tú pôdu späť, ako keby tým družstvám, ktoré boli pôvodné, mnohé z nich boli zachované, len zmenili vlastníckú štruktúru. Takže tam potom veľmi záležalo od toho, kto na tej pôde začal potom hospodáriť, ten, kto prevzal to družstvo a zachoval vlastne tie pôvodné väzby a pokračoval ako keby v tomto chvíle ďalej. Alebo sa o to pokúšali noví vlastníci v rámci ako vlastného nejakého podnikania na pôde, pričom mnoho rodinných fariem, ktoré dneska fungujú, vzniklo práve týmto spôsobom. Rodičia dostali vrátenú pôdu a vlastne už po nich generácia začala na nej hospodariť s tým, že tí rodičia im ako keby ich posúvali ďalej, mnohom ich pomáhali im ako ešte čo si oni pamätali, akým spôsobom sa na tej pôde hospodarilo. Takže
Vzniklo takto mnoho rodinných fariem, čo bola obrovská výhoda preto, lebo mali základný výrodný prostriedok v rukách, mali pôdu. Začať s rodinným hospodárením dnes je už oveľa náročnejšie. Hej, takže vlastne tú funkciu tých väčších konglomerátov preniesli alebo získali vlastne malé rodinné farmy. Možno hovorím zle, že malé, pretože niektoré obhospodarujú aj niekoľko desiatok alebo stoviek hektárov. Čiže vlastne pokračovali v tomto. Ako to vidíte vy vlastne vo výchove potom tých následníkov, udržateľnosti tohto procesu, ktorý tu je, a prípadne aj starostlivosť od tých seniorov, ktorí to kedysi robili, teraz odovzdávajú skúsenosti týmto novým, ale zostávajú, aby nezostali na okraji toho diania. Čiže vlastne tie nové firmy, nové farmy, ktoré pokračujú v tomto, ako vidíte to zabezpečenie, alebo vo vašich skúsenostiach prípravu toho následníctva a udržateľnosti týchto fariem? No, v prvade musím povedať, že ako som aj hovorila, že tá pôda prešla ako keby na tých pôvodných vlastníkov. Mnohí už tých fariem skutočne rodinných, ktoré zostali, nie až toľko. Na Slovensku, v podstate v rámci Európskej únie, v porovnaní oveľa menej takýchto malých hospodárov, tu v podstate 80% pôdy obhospodarujú veľké poľnohospodárske firmy, by som povedala, pretože to nie sú ani podniky, to sú normálne firmy, ktoré sa aj k tej pôde žiaľ chovajú ako k veci, nie ako k živému organizmu. To je ten obrovský rozdiel medzi nami a v podstate aj ostatnou Európskou úniou, kde tento pomer je úplne iný a kde ten počet takýchto malých hospodárstiev rodinných podnikov je ďaleko väčší. To znamená, že aj otázka nejakého nástupníctva tu zohráva úplne inú úlohu. Tu skutočne, ak chcete v tomto segmente vydržať, tak ten váš entuziasmus musí byť skutočne obrovský, to znamená aj trochu tých ľudí pracovať v tom poľnohospodárstve, aj tej starej generácii, keď to takto poviem, je taká, že oni v podstate stále tým mladým pomáhajú, aj keď už treba s vekom by spadali, ešte nám na to krásny výraz výminek, hej, ktorý, čo bolo kedysi inštitúcia, ktorá bola úplne úžasná v rámci týchto gazdostiev, ale stále vlastne akoby podporujú týchto mladých, to znamená, ani nie tak tá staršia generácia, tí samotní reštindujenti, ale hlavne tí mladí, ktorí sú vlastne ich potomkovia, čo v podstate dneska takých 40-tníci, na tejto pôde často hospodária. To znamená, títo starší im predávajú nejaké skúsenosti, ale gro tých poznatkov vlastne tam už vnáša táto generácia, ktorá sa snaží nejakým spôsobom tam implementovať jednak to tradičné a jednak sa rozhliadajú po spôsobe hospodárenia, aký je v súčasnosti najlepší na tie dané pomery, v akých oni sa nachádzajú, to znamená to množstvo pôdy, na kvalitu tej pôdy, na to vlastne, či sa venujú rastlinnej alebo živočíšnej výrobe. To znamená, sú aj tie družstva rôzne. Vidíme tu rodinné farmy, ktoré máme hneď tu na kúsok, ktoré obhospodarujú tisíce hektárov. Fungujú veľmi dobre konvenčným spôsobom. A takisto vlastne funguje otec so synom, spolupôsobia tam aj vlastne ďalší rodinní príslušníci a táto farma funguje veľmi dobre, zamestnávajú množstvo ľudí, poskytujú tú prácu aj ľuďom v okolí. Fungujú konvenčným spôsobom, pričom je tam aj možno, že šanca, ako sa dostať, totiž to nie je jednoduché ani o tom spôsobe práce na tom poli. Ako hovoríme, je tam takisto taký rozpor medzi snahou tradične hospodáriť, ktorá na prvý pohľad zabezpečuje ako keby množstvo, a teda tradične myslím konvenčne, alebo ako keby v rámci šírenia sa tých nových ekologických myšlienok, kedy sa už k pôde pristupuje iným spôsobom a hovorí sa aj o udržateľnosti poľnohospodárstva, ktoré vlastne veľkou mierou prispieva ku kvalite životného prostredia, kde tá mladá generácia, ako keby mnohí vnášajú tieto prvky do toho a je určitá snaha toto aplikovať v rámci aj týchto väčších družstiev a hľada sa vlastne spôsob. Oveľa jednoduchšie je to takéto spôsob hospodárenia v rámci menších poľnohospodárskych podnikov alebo tých malých vyslovene mikrorodinných fariem, ktoré zabezpečujú v podstate prvne prácu pre seba ako rodiny. Takže čo sa týka nejakého toho nástupníctva, je tu snaha tých rodín držať pokope, snaha tej staršej generácie pomáhať tej mladej, ale videla by som to skôr ako v mnohom aj rešpekt tej staršej generácie voči tým mladším, pretože je v inom postavení ako keby v podniku, ktorý má už, dajme tomu, 50-60 rokov a kde tá staršia generácia v podstate vybudovala úplne. Tu na to ide ako keby spoločne. Takže aj to vzdelávanie v rámci tohto je také, by som povedal, za pochodu. Hej, že hľadajú sa rôzne trendy, sleduje sa ten vývoj, hľadajú sa
rôzne postupy, skúša sa to, čo je najlepšie a vymieňajú sa hlavne aj poznatky často medzi práve týmito jednotlivými rodinnými poľnohospodármi. Dobre, nadviazali ste vlastne na to, že tým kľúčovým asi prvkom bude integrácia tej mladej generácie do týchto procesov, keďže tí starší boli prerušení trošku toho obdobia, tým obdobím tej kolektivizácie. Čo vidíte, alebo ako podstatné, čo by pomohlo podporiť teda tie rodinné farmy tak, aby oni sú trošku v tieni tých veľkých proste prevádzkovateľov. Vieme, že aj pôda sa skupuje zahraničnými investormi a podobne. Čiže udržať vlastne rozvinúť tie rodinné farmy tak, aby aj tá rodina, tá pôda proste, aby zostala, tá je večná, aby sa tam udržala. Čo by pomohlo a podporilo toto rodinné podnikanie, rodinné farmy? Aj vo vašom prípade, aby ste uvítali vy ako rodinný podnik a rodinná farma. Tak my sme si to v podstate odskúšali, to začatie od píky, alebo skúšame to celé na súčasnosti, hej. Ako ste povedali, veľakrát ste spomenuli slovo pôda, je to v podstate základ v rámci tohto podnikania a myslím, že v Čechách je ten problém podobný, kde už väčšina pôdy, mám pocit, už vlastne žiadna pôda není v štátnych rukách, väčšina je súkromných. Na Slovensku si ten Slovenský pozemkový fond ešte udržiava zhruba tých 25% a ja dúfam, že to tak bude aj naďalej, pretože je to obrovský tlak z rôznych zahraničných subjektov na skupovanie pôdy, čo im v podstate aj napomohla novelizácie ústavy nie celkom šťastným spôsobom ochraňujúca túto našu obrovskú hodnotu, ktorú máme. To znamená, prístup vlastne mladých ku tomuto výrobnému prostriedku je veľmi obmedzený. Ono to na prvý pohľad vyzerá, že sú tu rôzne nástroje zo strany štátu, aj ktoré by tomuto pomáhali, ale to množstvo tých ľudí, ktorí majú k tomu šancu, je mizivé a takisto je to nastavené ale takým spôsobom, že v podstate ten mladý nemá šancu sa k tej pôde dostať, len takým spôsobom, že nájde nejakého dobráka, ktorý mu ju prenajme a ktorého presvedčí, že na tej pôde, že to, čo on na tej pôde ide robiť, bude ekologické a že to tú pôdu vlastne zanechá aj pre jeho deti, toho majiteľa, ak si ju ide prenajať, alebo nájde niekoho, kto mu predá za skutočne slušné peniaze, pretože ceny pôdy sa už aj na Slovensku začína už pohať celkom slušne nahor. Takže rozumiem. To je prvorada vec. A je to obrovská konkurencia vlastne zahraničných nákupcov pôdy, ktorí vlastne, kde vy nemôžete cenovo konkurovať, vy nemáte taký kapitál, ktorý vlastne majú títo ľudia. A to znamená, že to obmedzenie nákupu pôdy zahraničnými investormi malo svoj zmysel. Ja viem, že tam boli tlaky aj zvonku, ale keď to dokázalo napríklad také Maďarsko spraviť pre svojich poľnohospodárov, myslím, že by sa to určite dalo aj tu. Takže toto je základ, to je najväčší základ a potom vlastne, ako by som určite uvítala, nejaký taký zákon upravujúci status rodinnej farmy a špeciálne v oblasti poľnohospodárstva, pretože teda rodinnej firmy aj rodinnej farmy, hej, ja som to tak rozšírila na viacej, ale špeciálne v rámci poľnohospodárstva rodinná farma, keby mala svoj status, ktorý by ju v podstate jej uľahčoval nielen fungovanie v rámci poľnohospodárstva, ale všeobecne nadväznosti a ďalšie platenie sociálnych odvodov, daňové záležitosti, všetky tieto veci sa v podstate v rámci tohto rodinného podnikania by sa mohli zjednodušiť, aby to bolo brané ako jeden subjekt, kde by sa vyšpecifikovali vlastne rodiny príslušníci. Ďalšia vec je zamestnávanie v poľnohospodárstve. Je tu veľká tendencia vlastne, alebo veľké riziko, že keď zamestnáte niekoho, alebo príde vám niekto dobrovoľne robiť na farmu, tak môže to byť brané už ako čierna práca. To znamená, že tu by sa určite hodili nejaké také platná legislatíva taká, ktorá by toto napríklad zjednodušovala. To sú tie minimálne základné veci, hej, to potom ďalšie to ešte nadväzne záležitosti. No, ďakujem, pani Andrea, náš čas sa blíži ku koncu. Ja len uzavriem s tým, že spolupracujeme veľmi aj s Českou organizáciou, to je Združení podnikateľov v pôdohospodárstve po našom zemiedelství. Takže otvárajú sa teda veci aj na výmenu skúseností. Fakt je ten, že majú obdobné problémy ako tu a dá sa povedať, že možno aj v rámci V4, možno výnimkou je trošku Polsko, kde si udržali viac to súkromné poľnohospodárstvo. Nič menej, ďakujem veľmi pekne za tie postrehy a aj vašej rodinej firme, proste aj celému tomu vášmu procesu držíme palce a dúfam, že trošičku aj ochránime tie rodinné firmy, aby naozaj nezostali niekde na okraji, lebo je to rodina, je to základ tej pôdy a smerovať by sme mali skôr k tej
sebestačnosti tých potravín alebo zmierniť tú závislosť Slovenska na dovoze základných potravín. Tak ďakujem veľmi pekne. Zároveň te oslovím pána inžiniera Jaseňáka. Jozef, je to človek, ktorý je zase z toho prostredia strojárny a techniky, člen prezídia našej organizácie a predseda cechu zvárackých odborníkov a treba povedať, že v súčasnosti v strojarine a vôbec v tých technických veciach zvárarská profesia hraje veľmi veľkú rolu a máme ich stále určitý nedostatok. Povedz mi najprv prosím ťa pekne, ako je to, ako vnímaš rodinnú firmu v tejto polohe, aj tvoja rodinná firma, ako si zabezpečuje chod tejto rodinnej firmy, čo s nástupníctvom, udržíš to a potom sa vrátime aj trošku k tomu cechu a k vzdelávaniu týchto zvarárskych odborníkov. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som na úvod predsa trošku usmernil tú diskusiu. Som predseda cechu zvárackých odborníkov, ktoré je zaregistrované ako živnostenské spoločenstvo. Živnostenské spoločenstvo patrí v kategórii registrácie medzi občianske združenie, ale časom sme získali aj kompetencie v rôznych oblastiach, v oblasti vzdelávania, certifikácie, ktoré nám umožnili získať živnostenský list, čiže z takej, dá sa povedať, dobrovoľníckej platformy sme sa museli vzhľadom na výkon tých činností profesionalizovať. V súčasnosti máme v štruktúre 8 zamestnancov riadnych a 22 spolupracujúcich osôb na rôznych tých odborných pozíciách a naša členská základňa, ktorá práve využíva tie kvalifikácie, je veľmi široká, nielen v oblasti strojárenstva pôsobia, ale aj v energetiky, plynárstve a rôznych podobných oblastiach. Takže ja to len trošku usmerním, čiže samotný cech má štatút, ktorý má vlastne štatutára voleného každé 3 roky, čiže to je trošku aj odpoveď na tú otázku, ako je to s nástupníctvom, čiže v prípade odchodu alebo prechodu sa samozrejme riadnymi voľbami menuje nový štatutár. To je jedna poloha. Druhá poloha, kde už budem trošku taký osobnejší, mali sme do minulého roka v vlastníckej štruktúre samostatnú SROčku, Zváracký inštitút, ktorá vzhľadom na naše prelinanie sa záujmov musela byť oddelená od iných profesných činností, čiže museli sme zmeniť tú štruktúru. 100% majiteľom bol cech, čiže prebehla reorganizácia. V súčasnosti sme to vyriešili tak, že som to, tento konateľský post v tej dcérskej spoločnosti previedol na syna a je to možno taká tá prechodová oblasť, ktorá sa dotýka tých našich kompetencií. Takže toľko na úvod, čiže trošku som už aj načrtol tú otázku prechodu, dá sa povedať, toho vlastníctva, ale ja skôr sa ešte predtým budem venovať tej otázke, ako to fungovalo v minulosti a môžem to trošku aktualizovať v tých našich podmienkách práve v tej spomínanej oblasti vzdelávania. Dobre, no keď sme to pripravovali, túto reláciu, tak si práve spomenul, že máte taký popis odovzdávania tých tradícií generačnej výmeny, dokonca plán prevzatia zodpovednosti a majetku firmy. Týka sa to aj tvojej firmy, aj toho cechu. Čo by si k tomu vedel povedať? Ako vyzerá vlastne ten váš plán prevzatia zodpovednosti a majetku firmy? Ja, súvisí to bezprostredne so systémom kvality, ktorý máme schválený a treťou nezávislou stranou certifikovaný, čiže presne sú stanovené úlohy zodpovednosti kompetencie, čiže v prípade toho nejakého náhleho príbehu automaticky zabezpečená účasť ľudí, ktorí sú kompetentní a zodpovední za daný úsek. Čiže taký ten žiaľ Bohu, vyskytujúci sa prípad nejakej nehody neznamená koniec cechu, nie je to závislé len na jednej osobe, čiže
tej polohe okamžitého nástupníctva v každom úseku je delegovaný kompetentný pracovník aj so zástupcom, takže vieme fungovať. Samozrejme, u nás vyskytuje už ten problém generačný. Všetci sme sa dostali zo zakladateľov do veku 60+, kde to riešime v jednotlivých členských firmách, kde je to rôznymi spôsobmi zabezpečované. A čo sa týka kolegov, ktorí majú štatút samostatné zárobkové činné osoby, čiže živnostníkov, tam je to rôzrodé, či už má nástupcu alebo nie, to je prípad od prípadu. Takže, ďakujem. No. Môžem do toho. Vlastne to zváradstvo a podobne je to veľmi špecifická a odborná činnosť. Práve to asi vyvoláva také pomerne veľké nároky na tú prípravu toho následníka, alebo vôbec na vzdelávanie týchto, ako si správne povedal, sú to väčšie firmy, SROčky, ale aj osoby fyzické, samostatne zárobkové činné osoby. Ako sa podielate, lebo ako vidíš tú prípravu takejto vysokej odbornej činnosti v oblasti malých firiem? Čo sa vám tam osvedčilo, alebo čo by ste odporúčali pre ďalším takýmto rodinným firmám? Ja by som odporúčal venovať sa získavaniu odbornej spôsobilosti, či už podľa súčasného živnostenského zákona alebo podľa novelizovaných odporúčaní Rady Európy, ktoré sú aj progresívne napriek kritike. Takže ja by som tu zvýraznil jeden fakt, že naši členovia všetci majú odbornú spôsobilosť získanú CECON. To je automatická časť, ktorá nám umožňuje rozširovať členskú základňu. Ilustratívne v súčasnosti sa hýbeme na hranici 15 000 členov, čiže to je široká oblasť veľmi rôznorodých profesí od zvárania klasického cez pájkovanie a príbuzné procesy. Veľmi silná je oblasť nedeštruktívnej kontroly, ktorú zabezpečujeme na území vlastne obidvoch štátov. A tá naša dobrá skúsenosť je, že vlastne to pokračovanie je zabezpečené práve tým odozdávaním tých skúseností. Čiže ja sa znovu vrátim, dotknem takej možno menej známej definície neformálneho a informálneho vzdelávania, kde práve preferujeme my zručnosti, ktoré sú získané praxou. A prax dejine, keď to spomeniem, bola najmä v tých cechoch zabezpečované následne systémom tovarického skúšania a overovania. A toto je, myslím, také východisko pre vzdelávací celý proces v tomto našom obore, nielen v našom obore. Čiže tu máme široké skúsenosti a u nás je ten výstup veľmi čitateľný a je to medzinárodne uznávaný certifikát podľa medzinárodných noriem, čiže tam je bez problému uznávanie ktoréhokoľvek stupňa, ktorý je popísaný v príslušných normách. Takže tam vidíme perspektívu a toto by bolo možné aplikovať práve možno aj u nás v SAMPKE a to trošku rozvinúť. Čiže ja by som prioritné zručnosti, až potom nejaké formálne vedomosti, nejaké vzdelávanie, ktoré je postavené na formálnych stupňoch. Dobre, asi záverečná otázka, chýlime sa už k koncu. Takéto vzdelávanie je pomerne náročné aj na praktickú výuku a zrejme aj finančne náročné. Ako vidíte nejakú podporu, alebo čo by sa mohlo zlepšiť v tejto oblasti finančného zabezpečenia? My vlastne v tom našom projekte máme takú požiadavku, že týchto následníkov v takýchto špecifických firmách, ale potrebných pre hospodárstvo najmä a vôbec by asi malo byť tie náklady asi na úkor teda tej firmy a znižujúce základ dane. Ako sa na to pozeráte? Ako vidíš túto možnosť proste preniesť aj tieto náklady práve v týchto špecifických firmách do toho daňového odpočítateľných nákladov? Ja myslím, že vhodné by bolo pre náš segment doplnkové podnikateľské vzdelávanie, čiže
to nie sú len záležitosti účtovníctva, ale aj vlastne toho praktického pôsobenia v manažmente tých malých firmien, čiže tam by som si vedel predstaviť práve ten priestor na to vzdelávanie. Lebo klasicky, keď použijem ten príklad toho jednoduchého zvárača, majú vynikajúce praktické zručnosti, ale nepríliš sa venujú tejto tematike. V niektorých firmách, ktoré sú typu SROčka, tak už to vlastne prechádza na tých budúcich následovníkov, čiže podelia sa tie záležitosti aj vedenia tej danej firme. Snáď by som tu zvýraznil ešte jeden taký aspekt. Ja som veľmi ilustračne nazval syndrom prezatia alfa samcom nástupníctvo, čiže ten starejší, ktorý to zakladal, má všetky skúsenosti, ale má tú dominantnú pozíciu a ten prechod musí byť postavený aj na tých znalostiach, nielen tých profesných zručností, ale aj tých podnikateľských. Takže tam vidím trošku taký priestor, ktorý môžeme v ďalších diskusiách rozdebatovať. Ďakujem. Čiže vlastne by som to zhrnul, že ten následník by si mal to vedúce miesto v budúcnosti aj vydobiť, by som povedal, tou kvalitou, nielen tým, že je synom teda toho terajšieho vodcu, ako si to povedal, ale malo by to byť odopreté výrazne práve v takýchto špecifických oblastiach výraznou kvalitou a vzdelaním. Hej, môžeme to takto uzavrieť. Môžeme, ja tam vidím napomocnú práve úlohu, či už v rámci projektu alebo v rámci diskusí so školmi. Lebo vždy je dôležitá tá úloha kvázi takého mediátora, kauča, ktorý by tejto veci určite vedel pomôcť a pozrieť sa na firmu, na subjekt pohľadom zvonka. No, tak ďakujem. Ja ďakujem obidvom našim zúčastneným, teda aj pani Andreji, aj pánovi Jozefovi, za naozaj veľmi dobré postrehy a konkrétne skúsenosti, či už v oblasti teda rodinných fariem, alebo v takýchto špecifických strojárskych činnostiach, vyžadujúce veľmi odbornú profesiu a veľkú starostlivosť o následníctvo. Tak ďakujem veľmi pekne a odovzdávam vedenie do réžie. Dobrý den, dámy a pánové, účastníci Československého dne rodinného podnikání. Vítám vás v půlhodince určené pro představení aktivit vzdělávacích institucí pro podporu rozvoje rodinného podnikání v Čechách a na Slovensku. Mé jméno je Nadia Petru, pracuji na Vysoké škole finanční a správní a specifiky rodinného podnikání se zabývám od roku 2014. O tématu rodinném podnikání si budeme povídat s paní docentkou Petrou Rypalovou z Technické univerzity v Liberci. Dobrý den. Dobrý den. S panem profesorem Jiřím Hnilicou z Vysoké školy ekonomické v Praze. Dobrý den. Dobrý den. S docentkou Monikou Naďovou Krošlákovou z Ekonomické univerzity v Bratislavě. Dobrý den, Moniko. Dobrý den. S panem profesorem Slavomírem Marcinčákem z Univerzity veterinárního lékárstva a farmacie v Košicích. Dobrý den, pane docente. Dobrý den, prajem. A s panem docentem Branislavem Jelenčíkem ze Slovenské technické univerzity v Bratislavě. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Téma rodinné podnikání je relativně novým fenoménem v České republice i na Slovensku. Začaly první novodobé rodinné podniky vznikat po roce 1989. Víme dobře, že do středu pozornosti akademiků a pedagogů se toto téma dostalo zhruba v roce 1997 prostřednictvím týmu pana profesora Korába na Vysokém učení technickém v Brně. Bylo zpracováno v rámci disertačních prací Aleny Hanzelkové a Pavly Odehnalové, která v monografii Přednosti a meze rodinného podnikání poukázala na odlišnosti ve vývoji rodinných a nerodinných podniků v České republice. Nicméně, to se psalo rok 2011 a to téma nebylo takzvaně společensky relevantní. Obdobná situace byla na Slovensku.
Tam se tématem zabývaly především dvě dámy, paní profesorka Helena Strážovská a paní docentka Lubomíra Strážovská a zde přítomná paní docentka Naďová Košáková v roce 2007 obhájila habilitační práci s tématikou rodinné podnikání. Paní docentka také zavedla předmět rodinné podnikání na Ekonomické univerzitě v Bratislavě už v roce 2011. Jenomže teď se píše rok 2021 a od té doby se situace změnila. V České republice máme definici rodinného podnikání schválenou vládním usnesením. Tato je průběžně aktualizována, byl otevřen registr rodinných firem, na vysokých školách vznikají předměty zaměřené na specifika rodinného podnikání. V úvodu toho našeho povídání bych chtěla zdůraznit, že vlastně poslání našich výchovních institucí je vychovávat a vzdělávat studenty tak, aby byli uplatnitelní na měnícím se trhu práce. To je naše největší odpovědnost a největší závazek. Ale když hovořím o studentech, tak nemyslím jenom klasický vzdělávání denní formou výuky ve školních lavicích tady ve škole, ale myslím i na vzdělávání majitelů, nástupníků nebo zaměstnanců rodinných podniků formou webinářů, setkávání, diskuzí u kulatých stolů, neformálních setkávání v rámci dne podnikatelů, v rámci vyhodnocení nebo pořádání soutěží. U nás v České republice je to teď například Národní cena České republiky za kvalitu v rodinném podnikání, soutěž Equabank Rodinná firma roku, Odolná rodinná firma 2020 a mnoho dalších. No a právě s akcemi tohoto typu má bohatou zkušenost pan profesor Hnilica, zakladatel Centra pro rodinné firmy při Vysoké škole ekonomické v Praze. Pane profesore, o co vaše centrum usiluje a jaké aktivity můžete majitelům či nástupníkům v rodinných podnicích nabídnout? Tak moje domovská fakulta je fakulta podnikohospodářská, čili to je fakulta, co se zaměřuje na firmy, na startupy, prostě klasicky na management. A někdy už v roce 2016 jsme se rozhodli, že bychom ty specifika, která jsou víceméně ve světě obecně známá, co souvisí s rodinným podnikáním, i pevně ukotvili ve strukturách fakulty a založilo se Centrum pro rodinné firmy, které od té doby poměrně úspěšně funguje a nějak tak na sebe nabaluje další aktivity. S tím, že začínali jsme klasicky konferencema, postupně se vytvořil kurz. Kurz jsme potom implementovali do celého bloku, který momentálně nazýváme Next Gen Consulting, kde kombinujeme jak české studenty, tak potom zahraniční studenty. Pojem consulting tam je čistě trošku, řekl bych, marketingově. Studenty to zajímá, to odvětví, s tím, že do tohoto bloku studijního jsme zahrnuli právě i předměty, co se zabývají výhradně specifiky rodinného podnikání. Vzniknul tak i Next Gen Club, to znamená, že máme tady studenty a absolventy, které mají vazbu na české rodinné firmy, ať už jako vlastníci, ale dost často jako nástupci, se kterými se setkáváme. A postupně v čase jsme dali dohromady i kurzy. U nás to je zakotveno v rámci exekutivního vzdělávání, které vyloženě jdou po těch specificích a snaží si je nějakou srozumitelnou formou předávat právě majitelům a nástupcům. V rámci těch kurzů momentálně jsou to dva kurzy, co nabízíme a co realizujeme. Jeden je vyloženě na předávání rodinného podniku a druhý nově teď spouštíme na konci září, který vyloženě se zaměřuje na family business governance a specificky na roli rodinné rady, jakým způsobem měla fungovat a jak by mohla jako jakési představenstvo rodiny stmelovat rodinu tak, aby všichni věděli, proč společně podnikají a co to pro všechny znamená. Takže asi takhle v kurze, co teďko tvoříme. Samozřejmě jaké další aktivity typu workshopy, setkávání, konferencí, to je poměrně samozřejmé, ale asi tyto kurzy, co jsem zmiňoval, bych rád tady nějakým způsobem akcentoval. Výborně. Mně se líbí ta vaše strategická rada, že je vlastně složená ze zástupců rodinných firm, takže nejenom, že jakoby vyškolíte rodinné firmy, ale zase zástupci rodinných firm mohou zpátky k vám do školy, na hostovské přednášky
anebo vlastně, že vám říkají, co je trápí a jaký aktivity byste měli dělat k té radě. Máte ještě nějaký takový poznatek, proč je dobrý, no, že vlastně funguje a že jste ji založili? Ne, že ty začátky jsou jakoby jasný, že jo, teďko máme po nějakých 30 a více let po revoluci a celá řada firm si uvědomuje, že vlastně asi jsou rodinné a že chtějí zůstat rodinnými, ale ta zkušenost s tím předáváním nejenom z první na druhou, ale současně z druhý na třetí, z třetí na čtvrtou a dál tady není. Takže my jsme využili ty naší rozsáhlý partnerský univerzitní sítě s tím, že já jsem nejúžej napojen na Německo, na univerzitu ve Wittenherdecke, na Barcelonu, na SAD, naši partnerskou školu a na Vídeň, na Gerčas univerzita ve Vídni. A to know-how, co tam existuje, už řekněme, nechci říct po staletí, ale můžu říct i po staletí, tak nějak přebíráme a upravujeme pro ty podmínky v České republice a myslím si, že vůbec nebudu lhát a můžu říct otevřeně, tak se to společně s těma firmama učíme a zjišťujeme, co funguje a nefunguje podle toho, co funguje v tom západním světě a snažíme se to zejména ve spolupráci s tou strategickou radou přetvářet tak, aby bylo tady know-how, co bude odrážet specifika České republiky. Výborně, děkuji moc. Zatímco toto centrum už má za sebou několikaletou tradici a zkušenost, v Bratislavě vzniklo centrum teprve nedávno. Paní docentko Krošláková, vy sama jste spolumajitelka rodinné firmy s více než 100 zaměstnanci na Slovensku i v Čechách, takže to rodinné podnikání znáte nejenom jako teoretik, ale vlastně jim každodenně procházíte ve vaší firmě. Co vy si slibujete od toho založení centra a myslíte, že půjdete stejnou cestou, jako jdeme my v Čechách, nebo máte trošičku jiný záměr? Dobrý deň, tak ja ďakujem za slovo a v prvom rade by som teda chcela poďakovať všetkým zainteresovaným stranám, že som sa mohla zúčastniť takejto významnej diskusie na tak významnú a novú tému pre slovenský teda akadémikov, ale teda z pohľadu centra alebo rozdielnosti slovenského českého centra nemyslím si, že sa budeme výrazne líšiť. Dôležité je prispôsobiť slovenským podmienkam tie workshopy a tie webináre, pretože naozaj Česká republika je, ako už uviedol profesor Hlinica aj vy, pani docentka, významne vpredu vo všetkých, či prijatí definície, alebo v rôznych opatreniach. Takže ja by som naozaj bola veľmi rada, keby sa nám podarilo sprostredkovať webináre a know-how špičkových odborníkov zo Slovenska až zo zahraničia pre slovenských podnikateľov. V súčasnej dobe plánujeme aktivity ako webinár, kde budú slovenské konzultačné firmy s názvom Úspešný prevod rodinného podniku alebo možnosti rozvoja generácie v rodinných podnikov. A samozrejme spolu so Sáriom by sme chceli aj podporiť exportné aktivity rodinných podnikov, takže jeden webinár bude zameraný aj týmto smerom. Čo sa týka zahraničnej spolupráce, samozrejme nadväzujeme kontakty. Pre mňa bol veľkou inšpiráciou pán profesor Hnilica. Naozaj mu ďakujem veľmi pekne za cenné rady, ktoré mi odovzdal pri zakladaní centra, takže som veľmi rada, že som mala takúto motiváciu, mentora a inšpiráciu. No a v súčasnosti sme aj členmi, alebo teda ja som členkou Iberi a spolu s Iberou organizuje centrum medzinárodný webinár zameraný na ženy podnikateľky v súčasnej dobe v súvislosti s COVID situáciou. Týka sa to, myslím, aj rodinných podnikateľiek, takže budem rada, ak sa zúčastníte, poslám vám pozvánku. Určitě rádi přijedeme. Moc děkuji za představení vašeho centra. Posuneme se na Technickou univerzitu, protože na Technické univerzitě v Liberci se rodinným podnikáním tým pana profesora Jáče zabývá už od roku 2012, možná i trošičku dřív. Za tu dobu bylo vytvořeno několik studijních materiálů, byla publikována řada odborných článků, tématika je představována rovněž v rámci výuky, studenti zpracovávají bakalářské i diplomové práce, musím říct, že na skvělé úrovni, některé z nich jsem měla možnost oponovat a fakt jsem musela dát jedničku, nemohla jsem tam najít nic špatného, všechno bylo dobře. Skvělá je například nabídka kurzu Kterak vytvořit rodopis a ponořit se do tajů rodinné historie, tam se mi taky hrozně líbil. No a jedním z výstupů je i veřejný test vitality rodinného podnikání, to byl výstup projektu Taču.
Paní docentko Rydbalová, kolik rodinných firem už se touto formou otestovalo a s jakými výsledky? A je tam jako stejná reakce nebo stejné odpovědi mladší a starší generace? Jaký máte zkušenosti? Tak já rovněž děkuju za slovo nejprve a zároveň i za tu otázku, protože ve spoustě věcích asi se budeme shodovat, co se týká těch kurzů. Nicméně v rámci projektu, tak jak jsi zmínila, zaměřeného na vitalitu rodinného podnikání, jsme se zaměřili na myšlenku podívat se na specifické oblasti rodinného podnikání. Vycházeli jsme z odborné literatury, převážně zahraniční, jak už tady dneska několikrát zaznělo, ta historie v České republice není novodobá. A ve vazbě na to jsme vymezili 3 moduly, na které jsme následně připravili zjednodušeně řečeno dotazník, dotazníkové šetření, které jsme ale zpřístupnili tady veřejně. Hodnotí se tam jednak oblast právně, administrativní, pak manažerská a ekonomicko-finanční. Ptala se, kolik se zapojilo firem. My jsme to spustili s veřejným přístupem na konci roku 2018. Za tu dobu máme zapojených, evidovaných zhruba 160 firem, nicméně celý ten dotazník dokončilo zhruba nějakých 120 firem. V loni nám hodně ovlivnil to hodnocení vitality podnikání právě propojení s kvalitou, zhodnocení kvality rodinného podnikání a krásně je zde i vidět, že ty firmy, které se do rodinného podnikání, do té kvality, do toho hodnocení hlásí, mají nastavený systém a jsou na tom rozhodně lépe než ty firmy, které oslovují třeba naši kolegové v rámci různých konzultací nebo i studenti v rámci třeba diplomových a disertačních prací. Takže je evidentní, že ty firmy, které se hlásí do hodnocení kvality, na sobě opravdu pracují. Ten posun v hodnocení je tam veliký. Z hlediska těch 3 modulů možná jenom taková informace zajímavá. Nejhorší modul je administrativně právní. Tam s tím bojují firmy úplně nejvíc. Takže ano, pan profesor Hnilica má pravdu, je potřeba se zaměřit na vytváření různých správních orgánů, rady, příprava, rodinných ústav a podobně. Jo, takže otázka konfliktu. A když už si narazila na to, jestli si koukáme na to hodnocení, my jsme se spolu o tom bavili, podařilo se nám v podstatě využít ten průzkum i na to, že je dobré nechat zhodnotit zvlášť původní vlastně zakladatele a zvlášť tu novou generaci a mezi tím vlastně hledat místa, která můžou vytvořit nějaký prostředí pro konflikty mezi generací, která odchází a generací, která nastupuje. Takže to je odpověď na tvoji otázku. Děkuju. Já se principem těším, že se nám ten seznam teď zase v průběhu září rozroste o dalších 50 firem, které se přihlásily, víc, no, asi 56, které se přihlásily do Národní ceny České republiky o kvalitu rodinného podnikání. Ale já jsem hlavně zvědavá na to, jestli ty firmy, které se přihlásily loni, a letos znovu vyplní dotazník, tak jestli tam bude patrný nějaký posun. A na to se tak těším a já věřím tomu, že ano. A pokud to bude, tak si myslím, že asi děláme dobrou práci. Tak jo, uvidíme. Děkuji moc. Děkuji. Naším dalším hostem je i pan profesor Marcinčák z Univerzity veterinárního lékárstva a farmacie v Košicích. Pane profesore, chápu správně, že problematika nástupnictví zajímá i vaše studenty třeba v okamžiku, kdyby měli převzít například nějakou zavedenou veterinární praxi po svých otcích, nebo jak vlastně ta problematika souvisí s vaší univerzitou, nebo vás to prostě jenom baví, tohle téma? Ďakujem za slovo. Tak samozrejme vieme, alebo to nástupníctvo vo veterinárnej oblasti je takisto dôležité, pretože je to takisto veterinárne povolanie, povolanie, ktoré sa často dedí, čiže je tá určitá ten prechod alebo presun tej kliniky z otca na syna alebo v podstate tej činnosti z otca na syna tu určite je, zaznamenané aj takéto činnosti. Ale čo sa týka hlavne toho rodinného podnikania, my sa skôr zameráme na také poľnohospodárstvo a na farmárčenie a produkciu potravín, čiže skôr takých lokálnych a tradičných potravín a takisto v podstate nás oslovujú práve či už zväzy, alebo nás oslovujú zväzy, ktoré mali záujem práve o výchovu takýchto odborníkov,
či už čo sa týka chovu zvierat, alebo aj produkcie potravín, preto v podstate sme aj naše štúdium trošku zamerali na rodinné podnikanie v tejto oblasti poľnohospodárstva a produkcie potravín. Výborně, děkuji. Tak teď už si to umím představit. Děkuji, děkuji. Já jsem pořád viděla název té vaší univerzity, tak jsem si říkala veterinární ordinace. Má, že mě vůbec nenapadne, tak, ale já má to logiku. Jasně, potraviny děkuji. Tvoří a podstatnou část takisto veterinární univerzity. Takže... To je pravda. Máte tam taky na Slovensku nějakou soutěž regionální potravina? My tady máme. Áno, registrujem to v Čechách, hlavne Juhomoravsko, alebo všeobecne v Čechách lokálne potraviny. U nás je to skôr na takej slovenskej úrovni skôr zamerané. No, takže práve ja som byla nedávno na takovém jednom setkání nebo předávání cen za regionální potravinu a většina těch výherců opravdu byla z řad rodinných firm. Byly to malí prostě pekaři, cukráři a těstoviny dělali a tvarohy a tak dál. Takže opravdu v téhleté oblasti je asi hodně firm, které takhle působí. Jak bych měla říct u nás na Vysoké škole finanční a správní, právě na oboru ekonomika a management, máme zhruba 60% studentů, kteří se nějakým způsobem pohybují v prostředí rodinného podnikání. Buď jsou to budoucí nástupníci, nebo jsou to samotní majitelé, kteří studují kombinovanou formu výuky, nebo jsou to nějací rodinní příslušníci, že v té rodině mají někoho, kdo podniká, nebo jsou to samotní zaměstnanci. Je zajímavý vidět práci závěrečnou, bakalářskou, magisterskou, protože my se na tu problematiku díváme pohledem těch majitelů, těch rodinných firem. A teď jsem najednou viděla, jak se na toho majitele dívají ty naši studenti, co by zaměstnanci. A i to je jako zajímavé srovnání. U těch závěrečných prací už tady máme k dispozici zhruba 70. Řešili jsme problematiku nástupnictví, konfliktu, komunikace. Ale novým tématem, který třeba mě zaujalo letos, bylo zakládání nákupní aliance rodinných podniků. Nejednalo se o fúzi, ale nákupní alianci, kdy jedna velká rodinná firma ve stavebnictví vytvořila nákupní alianci s dalšími rodinnými firmami, které se pohybovaly ve stavebnictví v daném regionu. A všechno to už byly majitelé, jako opravdu už převzali, ve druhé generaci. Takže se tam ukazuje i nějaký další trend toho, kam se bude směřovat kam se budou směřovat ty aktivity druhé generace. Zajímavé jsou zápočtové, zkouškové práce v předmětu business model. Naši studenti opravdu vytvářejí podnikatelský záměr na rozšíření aktivit rodinného podnikání. V managementu napříč kulturami připravujeme projekty pro rodinného podniku na zahraniční trhy, hodnotíme marketingovou vitalitu, úroveň managementu a tak dále. A takovým velkým přínosem je nejenom to poznání těch našich studentů, ale my vlastně trošičku nenásilnou formou vychováváme, ale to je dobrý slovo, jo, vzděláváme, informujeme majitele, který s nimi vyplňují ty dotazníky o tom, co je nového v tom kterém oboru. Takže z toho mám taky radost, že se nám daří a že nás vůbec do svých firem pustí. Za to jim patří velké poděkování. No, dostáváme se na pana docenta Jelenčíka. Pan docent Jelenčík je ze Slovenské technické univerzity v Bratislavě. Zde působí jako pedagog ústavu designu. Já jsem se taky jako hned, když jsme to chystali, tak jsem se hloupě ptala, jak design a rodinné podnikání, jakou tady hledat spojitost. A proč si myslíte, že je třeba hovořit o rodinném podniku na všech studijních oborech, včetně těch uměleckých? Tady jsme zase trošičku další oblasti segmentu působení rodinných firem. Pane docente. Takže zdravím všetkých a naviažem na mojich predchodcov, ktorí pripomenuli nášmu diváctvu, že rodinné podnikanie nie je teda len ten hardware. Hej. Dosť často sa to spája na Slovensku, že rodinné podniky sa venujú teda tým farmám, venujú sa nejakej strojárskej výrobe a tak ďalej, ale treba pripomenúť, že veľa, veľa profesí typických následníckých rodinných podnikov je aj v oblasti tej intelektuálnej činnosti a dokonca aj umeleckej tvorby. Veď poznáme celé klany architektonických rodín a tak ďalej. Samozrejme aj medzi výtvarnými umelcami.
Čo sa týka podnikania, tak ako mám informácie aj z ostatných škôl a od ostatných mojich kolegov, tak ako princípu podnikania dneska už máme predmety minimálne jednosemestrové, kde pripravujeme, a ja teda som bol zakladateľ takého jedného predmetu, ktorý sa volá riadenie malej firmy, na našej fakulte, ktorú teda študenti absolvujú. Nie sme ešte celkom zameraní na to, aby sme hovorili o rodinnom podniku. Ale na druhej strane, ja sa na to pozriem z opačnej strany, mnoho skvelých príkladov našich študentov, a poviem dva, lebo chcem sa venovať troška takej tej možnosti, tej diverzifikácii a takého spružnenia toho rodinného podnikania. Môj diplomant spred niekoľkých rokov, to je taký skvetlý príklad, otec založil veľkú firmu, čo sa týka spracovania kovov, kovovýroby a tak ďalej. A jedného syna dal študovať na Vysokú školu výtvarných umení, samozrejme bezosporu mal talent na to, čiže bol prijatý po riadnych talentových skúškach. Druhého syna dal študovať u nás dizajn, a s tým, že vlastne táto firma už nebude robiť len takéto surové železo, ale že bude môcť mať prieniky jednako do umeleckej tvorby, jednako teda do toho dizajnu, do toho užitkového umenia a tak ďalej. Ďalší krásny príklad, ktorý takmer ukážkový, keby som mal písať o tomto knihu, je dievča, ktorá u nás študovalo interiérový dizajn. Rodičia sa venovali potravinárskej výrobe a poviem to veľmi rovno, cukrárni a tak ďalej. A toto dievča s rodičmi malo predstavu, že založia sieť dizajnových cukrární, kde teda budú ľudia vítaní jednako v úžasných interiéroch, moderných, dizajnových, ale súčasne im budú aj ponúkané dizajnové zákusky a dizajnové občerstvenie. Čiže toto je ten krásny moment, kedy sa navzájom vlastne tie generácie celkom dobre ovplyvňujú, podporujú, rozširujú možnosti toho podnikania. Samozrejme má to jeden veľký zádrhel, že dosť často to, že sme teda tie umelecké odbory a je to viazané na istý talent, tak a to je možno na jednej strane výhoda, na jednej strane nevýhoda. Určite ťažko povedať, či rodičia tohto dievčaťa, ktoré som spomínal, našej študentky, ktorá vedela robiť alebo vie robiť dobrý dizajn interiérov, pravdepodobne nemajú tento talent, ale napriek tomu chápu a dávajú ten priestor vlastne tomu svojmu dieťaťu, aby sa nerozvíjal, nenútia ho teda pokračovať násilne v tom remesle, ktoré oni teda povedzme prevádzku, možno vyštudovali, možno majú nejakú rodinnú tradíciu, ale púšťajú to tých svojich potomkov, púšťajú do sveta, nechávajú im možnosť naučiť sa čosi nové a potom hľadajú tie prieniky, ktoré sú veľmi dobré. No a to, čo je zaujímavé, a na čo opätovne ešte narážame, a tam je dokonca cezgeneračný kontakt alebo cezgeneračné podnikanie, že na mnoho študentov sa obracia na starých rodičov, ktorí napríklad robili staré remeslá, veľmi kvalitnú výrobu treba z typických ľudových materiálov, čiže spracovanie dreva, textilu a tak ďalej. A aj keď tie rodičia sú treba už posunutí niekde inde, majú vysokoškolské vzdelanie, sú treba z lekári a tak ďalej, tak dieťa, ktoré u nás končí, má tendenciu spojiť sa alebo napojiť sa na tých starých rodičov, vybudovať firmu, ktorá bude používať dokonca nejaké osvedčené vzory, bude používať remeselné zručnosti, tradičné. Napríklad využívajú dielňu starých rodičov, náradie starých rodičov. Čiže aj toto je jeden taký aspekt a tým, že teda sa priamo podielam v Slovenskej asociácii malých a stredných podnikov pri nejakom kreovaní obsahu aj zákona o rodinnom podnikaní, tak som tam sa snažil dostať dokonca tieto veci, akoby nejaký duševný majetok, ochrana, disponovanie duševných majetkom po tých predkov a tak ďalej, aby rodinná firma dokonca mohla obnoviť nejaké tradičné metódy, tradičné technológie a tradičné vzory, čo má tiež svojich priaznivcov, myslím si, že v Čechách aj na Slovensku, tak ako aj vy ste mi sprostredkovali možnosť rozprávať sa s vašou kolegynkou z univerzity, tak o toto je záujem veľký. A samozrejme existujú aj organizácie, ktoré toto budú podporovať. Existuje aj množstvo dobrých grantových schém, z ktorých sa dá
vychádza. Takže intelektuálne povolania majú svoje miesto v rodinnom podnikaní a určite tam majú aj miesto umelecké odbory, umelecké profesie. Takže teším sa, že napriek teda postupujúcemu veku a po postupnému odchodu do dôchodku, že budem môcť aspoň začať čosi v tomto smere robiť a budem môcť stáť pri zrode rodinného podnikania aj zo strany umelcov. Takže ďakujem aj vám za túto skvelú príležitosť a teším sa na spoluprácu. Ja sa na to taky moc teším. Vy jste mi teď úplně připomněl, já jsem trávila víkend na Liberecku a v sobotu bylo nádherný počasí, tak jsme navštívili, no, kdybyste mě zabili, tak nevím, jaká je to vesnice, ale navštívili jsme pouť, kde byly sklářské slavnosti 150 let od založení té sklářské osady. A jak už je člověk, jakoby, já nevím, asi postižený tady těma rodinnýma firmama, tak jsem chodila stánek od stánku, kde byly různý navlíkání korálku a kamínky a tak. A protože tam všichni museli mít samozřejmě cedulku, tak jsem měla hroznou radost, že tam za těma stánkama jednak vyrábějí a jednak to tam prodávají opravdu mladí lidi. A jak vy říkáte, byla tam ta babička v tom kroji, a vedle ní bylo to vnouče, který mu je dneska 22, 23 let a navlíkalo korálky stejným způsobem jako ta babička. Takže já věřím tomu, že i ta podpora těch řemesel a uměleckých řemesel určitě najde své místo. No a dostáváme se právě k té další otázce a k dalšímu kolečku. Co by podle vašeho názoru přispělo k podpoře rodinného podnikání? Jirko, jaký na to máte názor na Vysoké škole ekonomické? No je otázka, jestli, jak to rozdělíme tu otázku, jestli jakoby k podnikání nebo k té rodině. Jako jo. Já to pořád prostě vnímám k té rodině, že ten vztah k té rodině, k tomu podnikání je třeba za mne stejně řídit jako tu firmu samotnou. A že tomuhle tomu fenoménu se jako pořád věnuje poměrně malá pozornost s tím, že já občas říkám v nějakých workshopech nebo na konferencích i v kurzech, že pokud rodina podniká, tak to není normální rodina. Jo, že ten vztah tam je prostě jiný, je tam nějaká jakoby práce nebo majetek, který je potřeba spravovat a je potřeba tu generaci jako nějak tak připravovat na to, co by s tím podnikáním mohli dělat. Ať už se do toho zapojit, ať už být v nějaké nadaci jako filantrop, podle toho, jak to podnikání bude veliký, a nebo jenom prostě jako majitel a co ten majitel musí znát a vědět, aby se o tu firmu staral tak, že bude moc fungovat i do další generace a nevytahal z ní, když to řeknu, na to do peníze. A nebo vůbec, když prostě dostanou ty děti jenom ty peníze, ta firma se prodá, tak stejně ten dopad na tu nástupnickou generaci bude, ať ta firma existuje dál nebo ne, protože můžou mít tam 200 milionů a to je může jak si i morálně poměrně slušně skorumpovat. Takže já si myslím, že to práce s tím jako s majetkem, s podnikáním té rodiny a co to vlastně pro tu rodinu znamená a může znamenat, takže je pořád poměrně přehlížený fenomén. Jo, je to daný tím, že ty podnikatelé prostě firmu vybudovali, protože se tomu naplno věnovali a tu rodinu trošku zanedbávali, ale pokud ta rodina má pokračovat v tom dědictví tak, aby to mohlo fungovat dál, tak si myslím, že tomu bude potřeba věnovat velkou pozornost. Výborně, takže se pokusíme podporovat rodiny. Teď jo, my jsme spolu už několikrát mluvili, jako moc se nám nelíbí to slovíčko podpora, že jo? A přesto se teda zeptám, jestli si myslíš, že nějaké aktivity přispěly k podpoře rodinného podnikání. Jo, tak to je hezký, že se ptáš zrovna mě, protože Nadia ví, že já úplně nejsem zastánce veřejných dotací, byť je chápu a z hlediska jakých pozitivních, negativních externalit rozhodně vidím v tom potenciál, ale to jsou naše diskuze, které jsme spolu vedli. Takhle, já se přiznám, já spíš bych asi na to jako odpověděla ve smyslu tom, kterým přistupoval i pan profesor Hnilica. Takže určitě potřeba spíš se dívat na to, podporovat z hlediska toho, ty medializace toho významu té rodiny. Jo, takže aby ta rodina byla zdravá ve smyslu hodnot, vztahů, veliké dávky trpělivosti,
aby se rodiče nebáli zapojovat děti. Myslím si, že ve smyslu Industry 4.0 právě v těch mladých lidech je potenciál, kdy můžou pomoct svým starším rodičům třeba s digitalizací, jo, jako věci, kterým oni nerozumí, tak ty děti právě zde ten prostor mají. Ale v důsledku je to vždycky, jak jako pan Nicchel tady hrozně hezky řekl, jo, opravdu mohlo dojít trošku k zanedbávání té rodiny v průběhu toho podnikání a to se teď může ukázat a tohle je potřeba, aby jsme se všichni naučili. Nevím, někdo z kolegů to tady řekl, jo, že se učíme i my za pochodu. Takže já nevím, jestli, říkám srozumitelně, jestli podporovat, tak v oblasti vzdělávání, tam by to asi bylo skvělý, kdyby třeba firmy získávaly, jestli použiju slovo dotace, na to, aby se mohly třeba dovzdělávat. Ale zase je otázka, jestli je správný, aby to bylo zcela dotováno, jestli by i ten podnikatel neměl být zapojen, aby si uvědomil, že prostě to něco obnáší. Protože nevím, jak na Slovensku, ale v Čechách se vede trošku takový názor, že když se jedná a teď o veřejnou školu, takže by měla vlastně kurzy, které má pro podnikatele vést zdarma nebo za úplně minimální peníz a je to docela zajímavý jako názor. Jo? S kým, občas se s tím setkáváme, takže možná nějaká dotace do vzdělávání, nějaký dotační programy, ale je to opravdu velký otazník z mý strany. Jestli trošku odpovídala šalamonsky, omlouvám se, ale to... Ne. My jsme prostě vždycky diskutovali o tom, že když se řekne slovíčko podpora, takže mnoho lidí ve veřejnosti si řekne fajn, oni budou dostávat nějaký peníze. Ale my nehovoříme jenom o penězích, kdyby samozřejmě možná byly příjemné, ale já si pak myslím, a na tom jsme se shodli vždycky, že když dostane někdo něco zadarmo, nebo prostě nemusí vyvinout žádnou aktivitu, že si toho neváží a že to prostě není dobře. Ale my jsme mysleli takovou i tu morální, psychickou podporu celé společnosti toho vážit si těch rodinných firem, vážit si těch majitelů, vážit si těch podnikatelů, ale taky vážit si řemeslníků, vážit si prostě lidí, kteří jsou pracovití a odvádějí nějakou konkrétní práci. Takže taková spíš jakoby i morální, psychická, společenská podpora. No nicméně můžeme se zeptat slovenské strany. Moniko, jak... Vy si představujete podporu rodinného podnikání na Slovensku, když už jsme si teď krásně vysvětlili slovíčko podpora? No, ja by som bola veľmi rada, ak by sa prijala tá definícia navrhovaná rodinného podnikania, alebo teda by prioritou bolo prijatie definície, aby sme sa naozaj mohli učiť, ktorý je ten rodinný podnik ako taký. A ja dúfam, že významnou podporou bude aj naše centrum, ktoré bude sprostredcovať teda vzdelávanie, workshopy pre tých podnikateľov a naozaj my plánujeme s tými poradenskými firmami sa vybrať za tými podnikateľmi do regiónov, za rodinnými podnikateľmi do regiónov a sprostredkovať im to poradenstvo priamo tých regiónov, pretože veľakrát tí podnikatelia, najmä menší, majú pocit, že tie workshopy a semináre sú není určení pre nich, že je to náročné finančne a tak ďalej. Tak z tohto pohľadu ja si myslím, že tuto by sme naozaj prostredníctvom toho centra radi sa priblížili k tým podnikateľom, motivovali tých podnikateľov, aby iniciovali vzdelávanie aj tých svojich nástupcov prostredníctvom treba z nášho vzdelávacieho študijného programu na fakulte, ale samozrejme, aby dostali tie informácie o tých poradenských firiem, čo napríklad v prípade prevodu majetku, aké sú úskalia, aké pozitívne, negatívne stránky a tak ďalej, aby naozaj tie podniky mohli akcelerovať, rásť, rozvíjať sa, exportovať alebo inovovať. Takže ja dúfam, že budeme teda prínosom z tohto pohľadu. Výborně, děkuji. Pane profesore Marcinčáku, co byste chtěl popřát majitelům a nástupníkům rodinných podniků? No, tak samozřejmě, nech se jim darí. Já bych to asi takto zhodnotil, aby aj ta mladá generácia mala stále záujem alebo taký entuziasmus pre to, čo robí v podstate buď jeho starí rodičia, prípadne rodičia, aby naozaj mali záujem, lebo dosť často sa stretám aj s tým, že stratí záujem, pretože buď sa pobrie iným smerom a tak ďalej. A vtedy ako keby možno tá rodinná firma stráca, čiže naozaj zapojiť týchto ľudí, zapájať ich a nech sa im to darí, hlavne v tej poľnohospodárskej oblasti u nás je to dosť ťažké, pretože väčšinou sa to spája s vidiekom, s oblasťou, ktorá je možno nie taká zaujímavá práve pre tú mladú generáciu, čiže nejak ich motivovať, aby tam zostali, aby videli, že tá firma, ktoré idú,
má perspektívu, je tam veľká perspektíva, že keď tam zostane, bude mi ďalej rozvíjať, bude sa mi dariť, takže asi tak nejak by som to skonštatoval. Ja věřím tomu, že se nám potom zase jako vrátí a zůstanou na těch menších místech, protože třeba se stanou i významnými regionálními podnikateli, uznávanými zaměstnavateli a to zemědělství do města prostě nepřesuneme, kdyby jsme se zbláznili. Skleník na Staromáku nepostavíme. Děkuji vám moc. Pan docent Jelenčík, pane docente, a co byste popřál majitelům nebo nástupníkům rodinných podniků? No, ja možno začnem troška takými číslami. Na úvod, keď mám ten predmet, teda to podnikanie v tej malej firme, tak ako to všetci kolegovia asi robíme, na tom prvom stretnutí sa ich pýtam, či majú skúsenosti s podnikaním, koľkým rodičia a rodinní príslušníci podnikajú. A tie čísla sú otrasné. Veľmi málo študentov, ktorí k nám prichádza, alebo s ktorými mám tú čest, tak má tú priamu skúsenosť. A navyše, tí, čo majú tú priamu skúsenosť, tak teraz to poviem veľmi slangovo, ale v úvozovkách. Nic moc. Hej? Čiže až také zazlievanie možno tým rodičom, nie o to, že by im nevenovali pozornosť, ale že proste hádam, míňajú tú energiu na niečo, čo nemá budúcnosť a tak ďalej. A ja by som poprial tým našim budúcim rodinným podnikom a členom tých rodinných podnikov, aby od detstva počúvali možno to, čo som ja počúval od starého otca, to nadšenie, hoci teda samozrejme po 48. s celým podnikaním skončil, ale že to má zmysel, že do toho treba ísť a že možno aj je tá jedna generácia je tých budovateľov a potom nastupuje tá generácia tých rozvíjateľov. Hej? Čiže to, že sa to niečo sa nepodarilo možno rodičom, pretože boli aj spoločensko-ekonomické podmienky nejaké. To neznamená, že keď to chytia do rúk tí noví mladí ľudia, ktorí majú možno práve prístup k vzdelaniu cez všetky tie formy sociálnych sietí, tých, tak ako povedala pani docentka z Ekonomickej univerzity, že môžu na rozličné web školenia prichádzať, pripájať sa a tak ďalej, majú konzultačné firmy, tak aby verili tomu, lebo na začiatku každého úspechu je dôvera v seba, dôvera v to, čo robím, že je to správne. A verte, tí, ktorí počúvate, alebo budete počúvať, tak fakt rodinná firma má svoj význam, sociálny význam, progresívny, perspektívny význam, význam edukatívny. Všetko by sme našli v tom obsahu tej rodinnej firmy. Čo si len prajete a hlavne to, že vaše deti a deti vašich detí sa môžu mať dobre. Takže toto je môj názor na to a preto sa tomu aj venujem. A nikdy, lebo sám podnikám, nikdy som svojim deťom nepovedal, že teraz to nie je dobré, alebo teraz mám problémy. Moje deti zažívajú len pozitívne informácie a pozitívne zážitky z podnikania. Takže aj tým, ktorí podnikajú, ktorí založili tie firmy a majú tú nastávajúcu generáciu, niekedy si treba radšej zahryznúť do jazyka, ako povedať niečo negatívne, aby potom nejaký starý pedagóg nepočúval od svojich poslucháčov, že není to nic moc. Takže ďakujem. Moc ďakujem za krásná záverečná slova. Tých otázek tady mám nachystánu ešte celou řadu, ale náš čas pomalučku vypršel. Já věřím tomu, že se nám podaří vychovat a zase uvozovky nahoře být nápomocní nejenom těm zakladatelům, ale že následujících 20, možná 30 let, tak jak tady všichni sedíme, tak se sejdeme za 30 let a řekneme, hele, dělali jsme to dobře, protože se podařilo ty firmy z druhé generace předat na třetí generaci a budeme mít hroznou radost, že jsme aspoň naší trošku malinko přispěli k tomu rozvoji toho rodinného podnikání. Ještě jednou vám všem moc děkuji. Ráda jsem vás viděla, ráda jsem vás slyšela, ráda se s vámi budu dál setkávat, ať už osobně nebo touto formou. A určitě se uvidíme minimálně na konferenci 21. září, protože proběhne den československého rodinného podnikání. Dopoledne bude opravdu akademická část a to tuhle tu odpolední část vlastně teď diváci sledují. Děkuji všem, přeji krásný den a ještě jednou nashledanou.
Tak naša konferencia, ale nielen tá, celá tá naša spolupráca počas rokov vlastne ukázala, že tomu rodinnému podnikaniu, rodinným podnikom, rodinným farmám je treba venovať pozornosť a naozaj zaslúžia si podporu, vyššiu potrebu štátu. Táto podpora by sa podľa nás mnohonásobne vrátila nielen materiálne, ale i vo vysokej motivácii slovenských a českých rodín postarať sa o svoju perspektívu vlastnými silami. A to je dôležité. Mali strední podnikatelia a rodinné podniky v rámci toho, oni si uvedomujú tú svoju nenahraditeľnú rolu v prosperite štátu a konsolidácie trhu práce. Napríklad vo farmách aj podpora rodinej farmy za sebou nesie aj zvýšenú podporu environmentálneho prostredia, starostlivosti o to podstatné, čo štát, čo príroda tu má. Takže preto považujeme vlastne stav toho rodinného podnikania a jeho podporu za nanajvýš potrebný a užitočný sektor, ktorý naozaj si po dlhých rokoch túto podporu vrchovate zaslúži a legálne si ju pýta. Ano, rodinné podnikání, na tom jsme se vlastně zhodli v průběhu této konference, kterou jsme uspořádali právě proto, abychom otevřeli veřejnosti, ať už odborné, politické nebo vůbec podnikatelům a veřejnosti jako takové, aby jsme otevřeli tady tu oblast rodinného podnikání, aby jsme na to upozornili, protože si uvědomujeme, že vlastně rodinné podnikání stojí opravdu v těchto měsících, možná v dalších letech na velice důležité křižovatce. My to můžeme vlastně přirovnat takové vlně tsunami, která tady vznikla v této oblasti po revoluci, kdy vlastně v 90. letech vznikaly nové firmy, ať už to byly firmy malé, střední či velké, ale pomalu bodnuly, rostly. A vlastně tato vlna, která neustále stoupala tím, jak vlastně tyto firmy rostly, jak investovaly, jak zvyšovali svoje obraty, svoji působnost, inovovali a tak dále, tak ta vlna vlastně dneska je na tom svém vrcholu, protože ta generace zakladatelů odchází do podnikatelského a pracovního důchodu a přichází druhá generace. A my nesmíme dopustit, aby pro této vlně došlo k tomu efektu, kterého někdy u vln dochází, že potom přijde ta deprese. A ta deprese by mohla vlastně nastat v tom okamžiku, kdy se nepodaří tyto rodinné firmy, toto bohatství, vlastně, které tady vybudovala ta první generace podnikatelů v Čechách a na Slovensku, aby tato generace nepředala ty firmy těm dalším svým potomkům. A tomu opravdu může dojít, protože se nacházíme v době, která je velice specifická. Je to pokovidová krizová doba. A tito zakladatelé nevěděli, jak mají předávat firmy. Mají s tím opravdu potíže. A dneska se hraje o to, jestli opravdu tyto rodinné firmy budou předány. Takže my jsme dali dohromady se Slovenskou asociací malého středního podnikání za pomoci univerzitních platform, univerzit v obou zemích. Jsme dali dohromady deklaraci, kterou předkládáme vládám našich republik, aby opravdu podporovali rodinné podnikání jako klenot, který tady byl vybudován a vystavěn po revoluci, který stál spoustu úsilí, a aby tento klenot nám pomohli předat na další generaci a nedošlo k tomu, že vlastně místo na dneska už vyrovnaném trhu po rodinných firmách zaujmou zahraniční firmy, které pochopitelně svoje zisky budou danit jinde, než jsou naše země. Rodinné podnikání je srostlé s regionem a jakákoliv investice, podpora energie do rodinného podnikání, do rodinných firem, do rodinných farem není marná a zůstane vlastně v našich zemích, protože tak, jak tady zůstávají ty rodiny vlastníci tyto podniky. Já děkuji slovenské straně za spolupráci, kterou jsme spolu udělali při přípravě této konference a průběhu, a těším se i na další pokračování a inspirativní příklady, které od vás ze Slovenska dostáváme.
Ďakujem, ja na to nadviažem a ja sa teším na tú spoluprácu naozaj. A možno len taká bodka na i, že nie je to len otázka našich dvoch samozrejme organizácií a vyzývame, aby sa to zapojili aj iné organizácie. Je to úloha aj stavovských organizácií, štátu, škôl a hlavne aj si zmienil samospráv, regionálne samosprávy, ktoré majú priamo najbližšie k tým rodinným podnikom a k tým podnikateľskému prostrediu. By mali vytvárať v obci v zaostalých regiónoch práve tieto možnosti zvýšiť ten status a ekonomickú úroveň toho regiónu podporou týchto malých stredných podnikov a rodinných podnikov a rodinných fariem. Ať žije a sílí rodinné podnikání v Česko-Slovensku. Dovidenia. Dovidenia. Všetko dobré všetkým.
Dámy a pánové, dovolte mi, abych se s vámi rozloučila jménem organizátorů dnešní konference pro rodinné firmy, československé konference pro rodinné firmy, to znamená jménem Asociace malých a středních podniků a živnostníků České republiky. Chci poděkovat kolegům ze Slovenské asociace malých a středních podniků a živnostníků za velmi dobrou spolupráci při přípravě. Poděkovat samozřejmě univerzitní platformě za tu akademickou část dnešní konferenci a chci vyjádřit i poděkování za podporu Radě kvality České republiky, která umožnila konání dnešní akce. Doufáme, že jste se dozvěděli řadu zajímavých informací jak o stavu rodinného podnikání, jak v České republice, tak na Slovensku. Věříme také, že si z dnešní konference odnášíte mnoho podnětných myšlenek, které vás posunou dál ve vašem podnikání v rodinném životě, takže držíme vám palce. Přeji všem zástupcům rodinných firem hlavně pevné zdraví a ať už jsou vaše rozhodnutí jakákoliv, ať jsou to rozhodnutí správná. Hodně štěstí a zachovejte nám přízeň. Naschledanou.